Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek na Svobodném vysílači anebo na kanále YouTube. Máme něco kousek po 19. hodině, jsme tu zpátky s našimi programy. Létáme do kosmu a na oběžné dráze máme stovky družic. Člověk se však musí ptát, k čemu nám to všechno je platné, když vlády primárně nemyslí na ochranu vlastních občanů. Na jedné straně materiální komfort v dosahu naší výplaty, na straně druhé chybí primitivní ochranné prostředky, jako například roušky, které se pak musí vyškrábnout kdesi na druhé straně planety. Vedle obav z nakažení novým typem koronaviru budeme zanedlouho čelit i socioekonomickým dopadům, až krizový scénář pomine. Jak se budou národní ekonomiky schopné vypořádávat s extrémním zadlužením? Jaký vliv bude mít masové propouštění z firem, které výpadek příjmu nezvládnou a položí se? Na koho tyto důsledky dopadnou nejtvrději? Na zaměstnance nebo podnikatele? Máme nakročeno k hospodářské recesi a finanční krizi. A k čemu nám je zkostnatěla Evropská unie s preptajícími pomatenci a anachronistickým myšlením o fiktivní evropské spolupráci? Premiér Andrej Babiš deklaroval zvýšení schodku státního rozpočtu ze 40 na 200 miliard korun. Někteří vyvolení ovšem díky předlobovaným dotacím budou i nadále užívat ze státního eráru. Banky a průmyslové korporace budou i nadále vyvádět stovky miliard dividend do zahraničí. Česko bylo krmelcem Evropy před koronou. Budeme i po ní? Tak a já u nás už teď vítám publicistku, blogerku Míšu Julišovou. Míšu, ahoj. Ahoj a dobrý večer. A také ekonoma inženýra Václava Janouška. Vašku, ahoj. Ahoj, ahoj a dobrý večer. Tak a základní otázka pro vás oba. I když vládní kabinet Andreje Babiše zavádí mnoho opatření v předstihu a zabraňuje explozivnímu náporu na český zdravotní systém, takže nebudeme se snižovat k primitivní kritice Andreje Babiše ve stylu žvanícího opozičního demobloku, protože přímo Andrej Babiš za 30leté nahromaděné nedostatky v rámci třeba roušek, nedostatku roušek a tak dále, skladu civilní obrany, ochrany, tak nemůže. Ale už teď je jasné, že jakákoliv vláda, nejenom vláda Andreje Babiše, ale všichni jeho předchůdci zanedbali základní krizový scénář ochrany vlastních obyvatel. Nejsou plynové masky, chybí roušky, je nedostatek respirátorů. Na druhou stranu kupujeme gripeny, kupujeme americké helikoptéry, kupujeme modernizované tanky, všechno po součtu za stovky miliard korun. Na co to ukazuje, kam jsme se až dostali, Míšo? No, dostali jsme se k tomu, že ta vláda velkokapitálu, jak se říká, opravdu v současné době se jí daří a funguje, jo? Protože tohle všechno jsou vlastně investice, které vláda vkládá do nákupu samých drahých věcí, kdy si na tom obohatí různé zbrojařské firmy a tak dále. Jo? Samozřejmě, že měl být hotový nějaký krizový scénář, co by, kdyby. Nic takového není. Já, jak říkám, Evropská unie v podstatě řeší jenom takové problémy, které nejdříve sama vyrobí. To jsou teď nějaké ty gendry, ekoproblémy, já nevím a tak dále, tak to by jim šlo řešit dobře, jo? Ale když dojde na lámání chleba a přijde nějaká krize, ať už teda v podobě nějaké epidemie, no tak co vidíme? No, hodlají vyhlásit Světový den optimismu, to opravdu to je něco tohleto, to mě asi dneska dojalo nejvíce. Vašku, co říkáš na tu aktuální situaci, kdy investujeme třeba do kosmických vládních programů, vznikl dokonce podvýbor v parlamentu České republiky, který se věnuje kosmickému programu a já nevím přesně ten název, jak zní celý. A na druhou stranu nemáme ani základní vybavení jako roušky a musíme je vyškrabovat kdesi z druhého konce planety. Na co to poukazuje? Jak bys to hodnotil? No já bych se taky trošku podíval ještě na ty drahé nákupy, gripeny a tak podobně. My jsme před rokem 89 měli 4,5 tisíce tanků a ty tanky jsou prostě, ty se zlikvidovaly, zrušily a všecko. Jako, samozřejmě pokud neočekáváme, že budou nějaké velké tankové bitvy v budoucnosti, tak není třeba všechno vrhat na výrobu tanků, ale proč ničit to, co už jsme měli? Měli jsme skvěle zorganizovanou civilní obranu, civilní ochranu. Kam zmizela? Prostě tady se vytvořila atmosféra, že v roce 89-90, že pravda a láska zvítězila nad vždy a nenávistí jednou provždy definitivně v teze Francise Fukuyamy, že
celý svět už teď bude jenom se rozvíjet na bázi liberální demokracie, žádné války nebudou, veškeré civilní obrany se můžou zrušit, armády se můžou postupně taky rušit, prostě bude to sice trošku možná nuda, ale jako bude mír, bude pořádek, všichni budeme jedna velká rodina. Což už tenkrát Samuel Huntington a později i prezident Zeman tomu tvrdě oponovali a říkali, že nové střety, nové konflikty, nové výzvy teprve přijdou. Takže to je tady k tomu. Takže samozřejmě teď vyvstává nezbytnost obnovit civilní obranu, civilní ochranu, krizové řízení, krizové zásoby a tak dále. A tak dále. Čili já určitě ze své pozice na to budu tlačit a naléhat, seď mi budou síly stačit. Teď k tomu kosmickému výzkumu. Jako samozřejmě kosmický výzkum potřebujeme. To nesporně ano. A to si myslím, že není nic proti něčemu, že to je potřeba. Ale samozřejmě kupovat předražené Gripeny, když jsme měli 400 velice dobře fungujících stíhaček a vyhazovat prostě nesmyslné peníze za nějaké, za tyhle věci, to je, když jsme to všecko měli už, tak mi to přijde prostě na hlavu. K té armádě se samozřejmě dostaneme ještě podrobněji, ale já bych se zeptal, Míšo, teď tebe, myslíš, že ta mírnější krize koronaviru ukázala, jak žalostně bídně se vlády starají, a nejenom ta naše vláda, ale všude po Evropě, o ochranu vlastních občanů, že je to paradoxně dobře, že se s tím dá ještě něco dělat, protože kdyby vypukl skutečný válečný stav, konflikt nebo nějaký chemicko-biologický útok, tak bychom byli totálně na hraní. Takže koronavirová krize je určitým mírnějším varováním v předstihu jakýmsi zdviženým ukazovákem, že s tím ještě můžeme něco dělat, než nastane skutečně opravská katastrofa. No ano, přesně tak, vidět, že evropské vlády nejsou připraveny na tohle vůbec, na žádnou krizi, natož potom na krizi nějaké epidemie. To se prokázalo teď v Německu, v Británii, ve Francii, na Itálii, to je naprostá tragédie. Já jsem někomu členka italské skupiny na Facebooku, sleduju nějaké ty lékaře, kteří tam dávají příspěvky, jo, přímo vlastně z toho epicentra, toho italské epidemie, no je to hrozný, co se tam děje, no absolutní nepřipravenost, oni tam vyzývají vládu, aby odstoupila, že to vlastně do značné míry i její vina, že to podcenili tohle, toto celý hned z kraje, jo. Jak se vůbec, Vašku, stavíš k výtkám některých senátorů, kteří začínají být asi nervózní z toho, že nejsou vidět v telce dost často, jak důležitě žvaní a tlachají v podstatě o ničem, a svoji frustraci si vybíjejí na premiéru Andreje Babišovi, kterého viní tu z nekoncepční improvizace, tam zase z nabopnalé sebeprezentace na tiskových konferencích, a že třeba do čela krizového štábu nepostavil ministra vnitra Jana Hamáčka, ale náměstka ministra zdravotnictví Romana Prymulu. Co by si na tyto výtky namítl? Tak já tyto výtky musím odmítnout v plné šíři, protože to, že předseda krizového štábu je náměstek ministra zdravotnictví epidemiolog, čili profesionál opravdu na slovo vzatý, bývalý voják, či naprosto logické, a skutečně si myslím, že Prymula to řídí velice dobře. Takže to je tady k tomu, že to je ten nejlepší člověk, který tam může být. Co se týče útoků na premiéra Babiše, tak premiér Babiš by prostě některým lidem se nezavděčil, i kdyby byl celý ze zlata. Stejně jako prezident Zeman. Prostě to prostě bereme, že to je prostě ideologický boj, ideologicky motivované, a nemá smysl prostě to řešit. Naopak, já si myslím, že premiér Babiš to dělá velice dobře. Samozřejmě dají se mu vytknout nějaké chyby v počátcích této krize, že daná opatření měla přijít dřív, blablabla, tohle všecko asi ano. Ale když se podíváme na to, jak to řeší ostatní vlády, italská, španělská, německá, francouzská, no tak to teda skutečně premiér Babiš a naše vláda to řeší na jedničku, nebo tak na dvojku maximálně. Samozřejmě my předesíláme a předřeme informaci, že nejsme žádný fanklub Andreje Babiše, ale skutečně musíme uznat tyto jeho zásluhy, kdy reaguje skutečně s předstihem v rámci zavádění jednotlivých opatření. Když si ale budeme, Míšo, klást zásadní otázku, k čemu je nám prospěšná celá Evropská unie se všemi těmi panáky, kteří akorát remcají, abychom nechávali otevřené hranice, když na druhou stranu europoslanec Tomáš Zdechovský třeba se snaží, on se chudák hodně snaží roznášet informace, protože on na Facebooku napsal, že prý se tu šíří fáma, že Evropská unie pandemii koronaviru
nezvládla, že v ní selhala, protože Evropská unie prý nemá kompetenci ohledně zdravotních nařízení, že to není v její gesci, no ještě to tak. A že prý z euroeráru vyhradila Evropská unie 600 miliard korun v přepočtu na koruny, zřejmě pro celou Evropu. Jak bys to komentovala? Tak Tomáš Dechovský je součást že Evropského parlamentu, takže on tak nějak dodržuje tu agendu a celou tu dikci, kterou tam dodržují asi všichni, nebo většina z nich, kteří jsou v souhlasné linii s Evropskou unií, naopak ti kritici ti ne, například pan doktor, že ten, co tam máme jako poslance, tak ten je velice kritický vůči politice Evropské unie. No jak se ukazují? No tak nezvládají to, nezvládají. Nejdříve nás kritizovali, že jsme zavřeli hranice, nyní k tomu přistupují taky. A ještě abych se vrátila k tomu Babišovi. Mě teďkom fascinuje celá řada lidí, kteří na jedné straně ze začátku vykládali, že ta opatření jsou přehnaná, že tady Babiš chce zavést diktaturu a tak dále. Teď najednou otočili a zase začínají vykládat, že naopak, že to měl zavést dávno tahle opatření a ještě přísnější, že už někdy 21. ledna a tak dále. No představte si, kdyby s tímhle přišel 21. ledna. No to by bylo neuvěřitelné. Jak by se proti němu veškerý tady ta opozice, ten demoblok, jak by se proti němu postavili, začal by tady vykřikovat, že je fašista, že tady chce zavést diktaturu a tak dále. Jo. Takže ono načasování nějakých těch opatření dřív, o týden dřív, o dva týdny dřív, bylo to vůbec z nějakého politického hlediska možné? Jo, to je otázka. To je přesně pravda. Vašku, jak by si se stavil k této argumentaci, že vlastně Babiš je nejenom v kleštích ohledně jednotlivých typů opatření, která postupně zavádí, ale i v rámci načasování toho timingu, že kdyby to zavedl příliš brzo, tak je to špatně, když to zavede příliš pozdě, tak je to taky špatně podle demobloku opozice. V podstatě oni bojují o své politické přežití a o nic jiného jim nejde. V podstatě oni nehrají o nějakou racionalitu, pragmatičnost v rámci těch opatření, ale oni v podstatě se bojí, že budou součástí historie po odeznění pandemie koronaviru. Což doufám, že budou. Jako myslím si, že pravděpodobně budou a pevně doufám, že opravdu budou, protože to je prostě ideologická sekta, celý ten demoblok, jo. Jak správně říkáš, Vítku, nejde vůbec o žádné pragmatické řešení, jim jde jenom o ideologii, jejich koryta a absolutně o nic jiného nejde. A jak jsi říkal, Babiš je v kleštích z tohohle hlediska a z tohohle. No já bych řekl takhle, Babiš je prostě v kleštích, ano, těchto lidí. Jo? A je už jedno proč. Prostě Babiš je z jejich pohledu prostě špatný. Prezident Zeman je špatný, že jo, z jejich pohledu. Čili proto na tyto lidi útočí, proto útočí na našeho prezidenta, na našeho premiéra. No, 21. ledna tady ještě žádná epidemie nebyla a ještě v podstatě na konci února taky ještě nebyla, ale řekněme, že místo, kdy se zavedla ta opatření 13. března, nebo kdy, že to chtělo zavést, řekněme, počátkem března, že první nakažený se u nás objevil, teď nevím, jestli 29. února nebo 1. března. A to byl ten správný čas tahle opatření zavést, podle mého názoru. Já jenom podotknu, že Vašek zmínil 21. ledna a už 3. února 2020 byly uzavřené všechny lety do Číny. V rámci České republiky, v rámci letiště Ruzyně. To znamená, že my jsme opravdu ta opatření brali velmi vážně a stavili jsme se k tomu s předstihem. Míšo, máme tu třeba firmu Dispotech v Sandriu, která koupila 830 tisíc masek z Číny. Náklad dorazil do holandského přístavu Rotterdam a odtamtud se přesunul do Německa, aby byl přepravený následně do Itálie, která si ho objednala, která ty masky zakoupila. Berlín ale tyto masky zadržuje a nechce je pustit dál do Itálie. Už jsme tu měli případ dalšího zadržení roušek Německem, Berlínem, které byly určené pro střední Evropu a Švýcarsko. Evropská unie by měla zjednat pořádek, ale ona absolutně je neschopná a nic nedělá v tomto ohledu. Odmítá cokoliv dělat. Jak bys tento stav hodnotila? No ano, tohle můžu potvrdit. Přesně tuhle informaci sleduju právě i v té italské skupině, takže ano, jsou tam na to odkazy, diskutují tam o tom docela hodně, o té situaci, kdy ten zdravotní materiál pro Itálii byl zadržen právě v tom Německu. Hodně se tam ti lidi nad tím rozhořčují. Je tam velikánská výzva okamžitě odejít z Evropské unie. Ta skupina má přes 850 tisíc lidí, jo, během 2 týdnů se tam takhle přidávají. Sama jsem na tu skupinu dělala také reklamu vlastně na svým facebookovým profilu a
Je tomu tak, no, to je prostě, to je byrokracie tohle toto. To je typická eurounijní byrokracie. Jedna z mnoha, bylo by asi naivní si myslet, že když doteďka se projevovala určitým způsobem spíš takovým zkázonosným, že najednou se začnou projevovat konstruktivně, tak jak by bylo třeba, no, prostě je to, jak to je. Ty to, Míšo, pojmenováváš poměrně mírně jako byrokracie. Já bych to možná soudil nebo hodnotil bych to tak jako... Ano, eufemisticky. Já bych to možná hodnotil nebo formoval do té kritiky, jako že to je spíše válečný zločin už skoro, protože když jedna země odmítne postoupit takovouto kritickou záležitost zdravotnické vybavení jiné zemi přes své vlastní území, tak to už je opravdu napováženo v tomto stavu pandemie koronaviru. Nemyslíš, no, je to si, že tak, to spíš no. takto tvrději hodnotit, no, než to, pouhá byrokracie? No, je to prasárna prostě, no, co si budeme povídat tady tohleto tak. Vašku, myslíš, že to je absolutní selhání zásad solidarity, se kterými se Evropská unie tak chlubí, ovšem jenom v dobách míru, ale teď v době krize ukázala, že Brusel je naprosto pokrytecký projekt s bezumnými pravidly a není schopný zjednat spravedlivý pořádek, kdy zboží, které si Itálie zaplatila, objednala, Německo prostě zatím zadržuje, možná dokonce Italům i z cizí. No, tak já si myslím, že to je skutečně, jak si řekl, jak řekla Míša eufemisticky, že to je prostě zločin a nebo minimálně totální, absolutní selhání orgánů Evropské unie. Pro nás to má jeden pozitivní aspekt v tom, že si doufám, všichni uvědomí, že Evropská unie je absolutně na nic, že vůbec nemusíme brát na to, co nám řekne jakýkoliv zřetel, že se nemusíme bát, že prostě když nebudeme poslouchat jejich nařízení, tak prostě nám na nás absolutně nemůžou a my si můžeme dělat, co chceme, už jako kdybychom byli z Evropské unie venku. Prostě tady ta dnešní předsedkyně Evropské komise Leyenová byla ministryně obrany Německa, tak prostě německou armádu úplně znehodnotila, úplně ji poškodila, takže my se nemusíme ani bát žádného vojenského zásahu Němců, že jo, když mají 4 funkční stíhačky, no Francouzi na nás nepůjdou a co se týče nějakých finančních sankcí, no to je směšné, tak tam prostě přestaneme posílat ty stovky miliard, co tam posíláme. No tady můžeme vyhlásit využít prostě nouzového stavu, vyhlásit nucenou správu třeba nad strategickými podniky, to určitě by šlo udělat a prostě provést jejich renacionalizaci, že jo, čili třeba například u vody by to bylo třeba v první řadě, ale nejenom voda, že jo, my potřebujeme obnovit zemědělství, my potřebujeme obnovit základní průmysl a tak dále. A v podstatě se ukázalo, že když to uděláme, tak to prostě uděláme a nikdo na nás nemá vůbec žádné páky. Mě tyhle ty lidi z Evropské unie připomínají krále a královnu z Alenky v říši divů, kteří si prostě mysleli, že jsou král a královna, ale byly to jenom papírové karty. Mimochodem, abychom uvedli informaci na pravou míru, Ursula von der Leyenová je původní profesí gynekoložka. Takže možná by, Míšo, to by byla prospěšnější v této původní profesi, než předsedkyně Evropské komise. Ale není to takový paradox, kdy Kuba, Venezuela anebo Čína posílají zdravotnické vybavení, ale také nám pomáhají personálně, zatímco Evropská unie, primárně Německo, veškerý takový materiál zadržuje na svém území. Nepoukazuje to třeba, Míšo, i na situaci, kdy veškerý svůj život, veškeré své bytí podřizujeme modle jakéhosi ekonomického růstu, makroekonomickým ukazatelům, fiskální a rozpočtové kázni a zodpovědnosti, ale pro své občany nejsme schopni zajistit základní primární ochranu. Zatímco státy, které my považujeme za druhořadé, nebo možná i země třetího světa některé, ekonomicky nestabilní, potácející se v cyklech zadlužení a tak dále, tak tyto státy předřazují člověka před ekonomiku. Ten žebříček hodnot mají opačný než my. A teď se to ukazuje v celé své náhutě. No, to asi nebude takhle černobílé, ale je pravda, že samozřejmě v rámci tady naší civilizace ta vláda kapitálu jako je jednoznačná, že ho to všechno přetrumfne, před ní jsou v úctě všichni politici, elity a tak dále, jo, ti rozhodují vlastně ty korporace nadnárodní a všechny tady tyhle ty velké firmy mají svá lobby, svoje politické strany, ty ovlivňují celé státy, jo,
takže samozřejmě, že do značné míry vytvářit celkovou tu politiku Evropské unie, jo, to je jako jasný. A dál bych k tomu řekla, no tak každý dělá, co umí, no tak tady ty země, jak si Vítku jmenoval, tak posílají třeba své lékaře nebo nějaké ochranné pomůcky, no a Evropská unie, tak ta vyhlásila den optimismu, no tak každý dělá, co umí, no. Tak máme být prý pozitivní a nebát se, protože no. To, a tomu se budeme jmenovat za chvilku, je to prý no, součást ruské propagandy, pokud se začneme bát koronaviru, že se prý s tím chce rozvracet Evropská unie těmi obavami se nakažení koronaviru. Ale Vašku, myslíš, že naše ekonomika nebo naše civilizace, euroamerická civilizace speciálně tady, předřazuje ekonomické zájmy před blaho vlastních občanů? No, já bych řekl, že zcela určitě. To je vlastně podstata kapitalismu. Jo? Čili to je podstata těch, co tam vládnou, že jim jde hlavně o jejich ekonomické zájmy, o jejich zisk, o jejich zisky, a že na blahu občanů jim až tak nezáleží. Že jo? Když byl Sovětský svaz a socialistický tábor, tak měli samozřejmě v západní Evropě sociální státy, ale to bylo spíš ze strachu proto, aby se jejich obyvatelstvo neradikalizovalo a nepřiklonilo se k socialistickému modelu. Ale jakmile Sovětský svaz spadnul, tak teď se ukazuje v plné nahotě, o čím jde doopravdy. Už není s kým soutěžit, soupeřit. Vlastně. A s tím souvisí i ta zběsilá podpora té takzvané moderní levice, že jo? Protože oni se nestarají o proletariát a dělníky a sociální zajištění těch slabých. Oni dělají LGBT agendu a gay pridey a multikulturalismus a podporu islámskou imigraci, že, a tak dále. Takže to je úplně prostě jasný, že je to špatný systém, že a já pevně doufám, že dojde k určitým, a přál bych si teda podstatné změny po tady té, až odezní tady ta koronavirová pandemie. Co se týče těch možných změn, které třeba přijdou, tak myslíš, Míšo, že po pandemii koronaviru Evropská unie zaznamená obrovské trhliny v soudržnosti a speciálně jižní státy Evropy se budou chtít s největší pravděpodobností odtrhnout, protože teď se ukazuje, že Evropská unie je pouze nafouklý moloch, který se opájí vlastní důležitostí, soustředí pod sebe stále více pravomocí, ale krizový scénář koronaviru způsobil, že tato bublina praskla, že stále více lidí, včetně o něch jižních států, tu Evropy si uvědomuje, že Evropská unie nás v té krizi nezachrání, spíše nás nechá na pospas, ať se staráme každý sám o sebe, každý stát sám o sebe, tak v podstatě je to nekoncepční projekt, který teď ukázal a možná urychlil ten proces rozpadu. Ano, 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 je to nekoncepční projekt. On je koncepční jenom v určitém smyslu, a to přesně v tom, jak už tady bylo řečeno. A když dojde ke skutečné krizi, jako je třeba teďkom, no tak samozřejmě ta koncepce nefunguje. Jo? Zase musí se na sebe spolehnout. Národní státy ukázaly se jako mnohem životaschopnější, jako mnohem organizovanější, jako mnohem v tomhle smyslu zodpovědnější. A ano, budou to jižní státy, které budou tahovní nebo popředí veliké kritiky určité Evropské unii, jak říkala jsem, já to sleduju v té italské skupině, jo, tam to je neuvěřitelný odpor proti té Evropské unii, jo, tam se podepisují petice, samozřejmě Facebook cenzor jim tam vyhrožuje, že celou skupinu zruší a tak dále, jo, takže ano, no, budou to jižní země, nebudeme to jenom my, kteří tady teďkom říkáme, ano, vidíte, tohle jsme říkali, teď se to odehrává, budou to především oni, protože na to doplácejí podstatně více v současné době než my. Jo? Tak. O jižních zemích se bavíme nejenom Itálii, ale speciálně také o Řecku, kde právě probíhá řecko-turecký konflikt, kdy Recep Tayyip Erdogan, turecký prezident, dováží uprchlíky autobusy na hranice a snaží se je prolomit právě i speciální pořádkové posilové jednotky turecké, pálí slzné granáty a plyn na řeckou armádu ve snaze jaksi probourat uprchlíkům cestu skrz hranice. Je to skutečně ohromná situace, kterou je nutné zastavit a na kterou je nutné se zaměřit, což se právě neděje v následku koronaviru, protože tím vlastně koronavirus překreslil úplně tu mediální informovanost. Myslíš, Vašku, že Řecko bude i další zemí, která vlastně pociťuje absolutní nezájem Evropské unie, protože několik vojáků Frontexu anebo několik desítek vojáků jednotlivých zemí Evropské unie to určitě nezachrání? Já bych jenom to trošku poopravil. Ono se nejedná o nezájem Evropské unie. Ono vlastně se jedná, Evropská unie
by si přála, aby Řecko ty hranice otevřelo. Jo? Čili to není tak, že by jenom to nechali na řekách, ale mohli jsme číst tady a vidět, že skutečně tady byly názory, že prostě je nějaká, že povinností otevřít, pro Řecko otevřít ty hranice. George Soros, že jo, známý lidumil a filantrop, že jo, ten se vyslovil proto, aby Evropská unie přímo podpořila Turecko. Takže a ještě jak tady zaznělo, že Evropská unie nechala všechny státy, aby se postarali sami o sebe. No nenechala, protože Evropská unie naopak naléhala na to, aby se nestarali sami, aby nezaváděli ty opatření, aby se to všechno dělalo v rámci Evropské unie. Jenomže samozřejmě ty státy si to dělají po svém, protože prostě vidí, že ta Evropská unie to řídí špatně a že se nelze na ní spolehnout, ale že taky nemá, že sice může mít nějaký názor, ale že absolutně nemá sílu a odhodlání k tomu, aby ho vynutila mocensky. Takže můžou blekotat v Evropské unii, v Bruselu, že jo, co chtějí, ale prostě nemají tu sílu na to, aby si to vynutili mocensky. A takže taky vidíme, že Řecko se brání, že Řecko se úspěšně brání. Tam proběhly totiž schůzky mezi Recepem Tayyipem Erdoganem a evropskými představiteli čelními, jako je Emmanuel Macron a Ursula von der Leyen právě. A ta první schůzka proběhla tak, že byl Erdogan přijatý poměrně vlažně, byly mu vytýkány právě tyto záležitosti, kdy nedostal těm slibům, kterými si ho Evropská unie zavázala, těmi, myslím, že 9 miliardami euro ročně, které mu posílala. A ta druhá schůzka, myslím, která proběhla 17. března, tak tam už zase potichu pěkně Evropská unie přislíbila Recepu Tayyipu Erdoganovi 500 milionů euro na jaksi bezvízový styk a na brzdění migrační krize a tak dále. To znamená, že oni se stejně v zákulisí dohodnou a stejně to Turecko budou jaksi fanaticky podporovat, takže to je praště jako uhoď. Míšo, ještě před písničkou. No je to celý pokrytecky tohleto, když se na to podíváme. Já jsem zase někdy slyšela nějaké výzvy těch lékařů bez hranic, kteří tady a další ty neziskovky, kteří apelovali tady prostřednictvím ještě tady té Evropské unie a jejich čelních představitelů, že si musíme všechny ty lidi, co tam jsou na těch hranicích, že jsou ohroženi koronavirem a že jsme povinni si je mezi sebe přerozdělit. No, jako ještě vyléčit, že? No ano, samozřejmě, no. No tak to je neuvěřitelný tohle to pro mě, jo, proč neapelujou, aby je poslali zpátky do těch zemí, to nejsou žádní váleční uprchlíci pro Boha, to jsou všechno ekonomičtí uprchlíci. Konec konců ti lidé z těch lékařů bez hranic, kteří se v tomto tak angažují, teď oni mohou ty lidi doprovodit na ta jejich území, mohou tam o ně pečovat přímo u nich doma, pokud jsou nemocní, v tom jim nikdo nebrání, teď ať je doprovodí. A další neziskovkáři, Člověk v tísni, kteří v tomhle smyslu se angažuje, jo, oni ať tam se rozjedou, doprovodí je a pomáhají jim v těch těžké situaci, pokud jsou nemocní a tak dále. Jo? Nikdo jim v tom nebrání, protože jednou z těch organizací... Nikdo jim v tom nebrání, no rozhodně. Nakonec by tím i nějakým způsobem ukázali, že to myslí vážně, to, co říkají, že tam nejsou jenom slova, kdy oni vlastně požadují po všech nás, tady vydírají nás emočně a všelijak vyhrožují, že musíme si je rozdělit, jo, mezi sebe, jo, jinak já nevím, bu. Ale kdyby sami se tam vydali a nic, jo, a sami se tam vydali, sami nějak přispěli, no tak to nepřispějí, že jo, to jako takhle ne, no to my všichni máme prý nějak vyřešit. No. Jedna z těch organizací, která peskovala Řecko za to, že neudílí azyl uprchlíkům, je Amnesty International právě, kterou mimochodem, myslím, že na Lesbu, na ostrově Lesbos vyhodili do moře kameru jednoho toho pracovníka této neziskové organizace, nebo nějaké jiné, ale prostě Řekové se opravdu naštvali na ty neziskové organizace, protože na Lesbu je ta situace opravdu kritická. Vašku, ty jsi chtěl ještě něco doplnit před písničkou. Evropská unie je vidět, jak je totálně neschopná, když se snaží ochránit svoje hranice tak, že platí výpalné prezidentu Erdoganovi. Místo toho, co by ty hranice ochránila tak, že prostě na ně pošle armádu. No, a že sama si je bude chránit sama vojensky a že to nemusí být jenom, já nevím, tanky a kulomety a samopaly, ale že tady máme třeba moderní zbraně se směrovanou energií a tak dále, zbraně aktivního odmítnutí, active denial
Systems a tak dále. Čili, že vlastně technicky ty prostředky k dispozici jsou. A oni místo toho radši se doprošují u Erdogana a navyšují mu výpalné. Uh-huh. No, takže to skutečně to mi ano, pokrytectví. To je prostě ta forma toho pokrytectví, který se zase ještě kamufluje dalším pokrytectvím, jo, kdy ta politika Evropské unie, tady ta proimigrační se ukazuje jako naprosto tragická, tak oni místo, aby nějakým způsobem to začali skutečně řešit, jo, přiznali třeba nějaké chyby, nebo je ani nemusí přiznat, ale začít tu politiku směřovat jinak tím pádem, aby došlo k nápravě, tak oni to radši budou maskovat dalším pokrytectvím a ještě vršit vlastně tady ta šílená rozhodnutí jedno na druhým. No tohle to nemůže pokračovat. To. A po tyhle krizi se to ukáže, jo, že to prostě... Ne, ne, doufám, ne, prostě. To fakt ne, to už... Oni samozřejmě budou chtít restartovat ten stav do předchozího systému zaběhaných kolejí, na které jsou zvyklí, samozřejmě. Ano, my to nesmíme dopustit, to právě musíme tvrdě odmítat. Jedním z těch pokrytectví je právě třeba trénink fiktivního ohrožení ruskými vojsky, které vlastně na to trénuje 340 tisíc vojáků na Pobaltí. A tam jsou to provokační jednotky, ano, přesně tak. Tam je naše armáda, mimochodem, aby vystavu byla teď u nás na našem území v případě nějaké krize, tak naše armáda, to možná lidé ani nevědí, je v Litvě. Ano, v Litvě, v Afghánistánu a tak dále. Tam velká část tamková pole. Publicistka blogerka Míša Julišová a ekonom inženýr Václav Janoušek jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce jedeme dál v našem povídání. Hezký večer. Publicistka a blogerka Míša Julišová a ekonom inženýr Václav Janoušek jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my si povídáme o průběhu a následcích koronavirové krize. Mimochodem ČT24 se po počátečních zmatcích opět srovnává do svých starých známých rusofobních kolejí, protože prý podle dokumentu Evropské unie má Moskva usilovat o vyvolání paniky ohledně koronaviru v zemích Evropské unie. Chápu to správně, Míšo, že když se bojíš nákazy koronavirem, tak podléháš vlastně ruské propagandě a ruským dezinformacím a ruským hoaxům. No ano, samozřejmě, také jsem viděla tady tu informaci, rozhovor s nějakým tím zpravodajem z ústředí EU, tam z Bruselu, který s naprosto vážnou tváří tam oznamoval, jak tady Rusko, speciálně Putin, rozjeli další kola mašinérie, dezinformací, fake news, vystrašení obyvatel a tak dále před koronavirem a tak dále. Já nevím, co už k tomu říct. To snad už normální člověk nemůže vůbec nějak komentovat tak tohle. Já si myslím, že to je co k tomu zdroj, dodat? Dobrý zdroj k obveselení spíše, než spíš abychom to brali vážně. To není to už. To je vidět, jak ti redaktoři, ty elity a ty politici, jak jsou odtrženi od reality. Oni opravdu netuší, jak naprostá většina obyvatel, jak smýšlí. Jo, oni jsou v zajetí jakési bubliny sociální, kde je nějakých 5, možná 10% lidí, kteří teda se udržují soustavně tady v tomhletom, v této agendě, jo, s touto agendou v hlavě žijí a teď to prostě opakují dokola úplně stereotypně. Já bych řekl ještě jednu věc, jestli můžu vstoupit. Má to jeden pozitivní efekt, jo, protože nebo je to příznak něčeho pozitivního. Oni totiž jsou naprosto v křeči. Jak řekla Míša, oni jsou naprosto odtrženi od reality, oni jsou v křeči a kopou kolem sebe, protože prostě cítí, že ztrácejí půdu pod nohama, což je samozřejmě pozitivní. Takže všem nám je, doufám, jasné, že jediná správná řešení je se bruselsky semknout a nebát se koronaviru, protože jinak rozvracíme solidaritu a soudržnost Evropské unie. Vidíte to také tak? No, mě to připomíná taková ta hesla z těch 50. let, jo, který si ještě pamatujeme různě s ústřižkou rudého práva nebo tak. Jo. To je nemlých to sami tohle. To je úplně, jak kdyby to kopírovali. No. Ty jsi uvedla takový germanismus, ono to občas lidé používají ausgerechnet, anebo nemlich tedy. Nemlich. Mm-hmm. Nemlich, to je takový germanismus a možná ano. To mě evakovalo asociativně takovou možná další téma, kterému bychom se mohli věnovat, protože kdybychom mohli zmínit třeba dokument, který běžel na německé veřejnoprávní televizi ARD, což už je fakt na kriminál, o čem ten dokument pojednával vlastně, ty to myslím, že také sdílela. Já jsem ho také sdílela, ano, tam byl nějaký ten německý populární redaktor,
redaktor, který tam vykládal vlastně, že ten, musíme se na to podívat z té lepší stránky, že ten koronavirus vlastně postihuje vesměs ty starší lidi nad 75 nebo dokonce kolem 80 let. No a když teda umírají, no ale tak to zase takový problém vlastně není. Ozdraví se tím planeta. Teďko, když bude vlastně tady ta krize, tak ekologie také bude v lepším stavu, protože nebudou tolik jezdit auta, nebudou tolik kouřit komíny, protože nebudou pracovat firmy. Jo? Takže oni vlastně vyslali takovouhle zvláštní agitku, kdy tady tu epidemii doslova opěvovali. Bylo vidět, že mají radost z toho a mně to přišlo zvrácený celý. To mně přišlo jako Vašku pokračování té vánoční písničky, kterou potom oni stáhli, té skupiny zelených aktivistů, environmentalistů. Moje babička je stará svině, kupuje v nákupáku maso, já nevím co všechno. To je něco podobného asi, že? Mm. Jo, to je určitě, je to něco podobného, je to prostě do jednoho pytle a nejvíc to vypovídá o tom, co vlastně o duši Němců, německýho národa, jako celku. Mladých Němců, jo, tohle tam dávají, to jsou takový mladí lidé, jo? Mají takový ty svazácké úsměvy, jo, tak se dívají, takové to nadšení budovatelské, já to tam vidím, jo, to je pro mě je to děsivý, no, to je takový symbolika ty totality, no, tohle. No, je to tak jako takhle samozřejmě, tak Německo se z nacismu vlastně z takové té nadřazenosti té árijské rasy přešvihlo vlastně do úplně opačného extrému, že jo. Začalo to někdy v těch 60. letech kontrakulturní revolucí, no a Němci prostě to dotáhli s německou důkladností prostě do opačné absurdity, opačně absurdního extrému. Ta eugenika tam prostě pořád nějaký způsob. Eugenika tam pořád. Mají to tam. To je neskutečný. Proto ty hroušky zůstávají v té správně jediné rase v Německu a nejdou dále do střední Evropy nebo do Itálie. Každopádně, jak Vašku pohlížíš na argumenty Miroslava Kalouska nebo Pavla Šafara, kteří tvrdí, že Čína není ve skutečnosti tím, kdo nám pomáhá, ale že Čína je naopak tím pachatelem, která se snažila počátky virové nákazy koronaviru ututlat a když to prasklo, tak nám sice posílá roušky, ale ještě si za to nechává zaplatit a prý tam byly i docela tučné provize pro nějaké ty čínské dodavatele. Jak bys to hodnotil, tyto argumenty? Ano, tak to je zase takové štěkání těch lidí kolem Kalouska, Šafra, to je TOP 09. Prostě to je ten demoblok, že jo? To jsou ty chvilkaři, to je ta skupina stran TOP 09, STAN, Zelení, Piráti, prostě tahle ta parta, no, takže provokatéři. Já jsem samozřejmě rád, že nám Čína pomohla, že jo? Že prezident Zeman má v Číně dobré kontakty, doufám, nebo teda myslím si, že má i dobré kontakty i v Rusku a že skutečně je třeba rozvíjet vztahy s těmito zeměmi na pragmatické minimálně, ale ještě radši bych viděl na přátelské bázi. Ono to je stejně zajímavé, že když někdo prohlásí, že kdo si má dobré kontakty ať v Rusku, anebo v Číně, tak je takovým společenským zvykem určitých skupin tak nějak zcepenět a začít tlout do těch pánví a do těch hrnců tou měchačkou a křičet pozor, on má vazby v Rusku. Zatímco když má vazby v jiné zemi, v Německu, ve Francii, ve Spojených státech, tak je to naprosto v pořádku a nikdo se nad tím nepozastavuje. A stejně je to s tajnými službami, kdy tady operují tajné služby nejenom z Ruska, z Číny, z Iránu, ale i z Německa, kontrarozvědka, z Francie, z evropských zemí, ze Spojených států. Tady máme mnoho různých těch think tanků, institutů a tak dále. Nikomu to nevadí a to je v pořádku. Jo, to je takové zvláštní ten přístup, kdy najednou Rusko, Čína je vykreslované pořád jako ten špatný, jako ten bad guy, zatímco když někdo hovoří o kontaktech na západ od Evropy, tak to jsou přece naši spojenci, tak to jako to není špatné, když tady operují ty tajné zpravodajské služby kontrarozvědky z těch cizích mocností. No tak samozřejmě, no tak ta Čína a Rusko, to jsou přece ty fuj režimy. Všechno, co udělají, je špatné, protože to je ten fuj režim a všechno, co tam vlastně všechno, co se tam odehrává, veškerá agenda, všechno je špatné. No a ti naši spojenci na západ, to jsou ty humanistické režimy, to je zase všechno dobré, to je správné, liberální,
multikulty a islám je cool a tady ekoterorismus je cool, jo. Takže to je ta jednostrannost opět, jo, ta vlastně agenda, kdy jedna agenda je úplně v pořádku, absolutně, a jedna je absolutně špatná, jo. To černobílé vidění světa už je zase správné. Oni sice soustavně tady ty liptargi říkají, musíte být tolerantní a musíte mít pochopení, ale zase jenom jedním směrem, jo. Oni jsou vůči tady tomu západu jednostranně tolerantní a ať tam udělají cokoliv, všechno je správně. No a vůči tomu východu jsou zase jednostranně negativističtí a nenávistní. Ať tam udělají cokoliv, všechno je to špatně. Šmahe. To je pravda, když se jedná o africké nebo arabské uprchlíky, tak máme být pořád tolerantní, ale když se jedná o Rusko nebo Čína, tak to je extremismus jak vyšitý, respektive xenofobie jak vyšitá. No, jo, všechno, co je Rusko, tak je špatné. Novičok, Skripal, Putin, Kreml, propaganda. Ano. To je všechno, je to špatné. My kritici EU, my jsme přece všichni, co jsme všechno xenofobové, islamofobové, jenom fašisté, nebo jak ještě nám říkají, jo, to nálepkování je moderní. Jim jde vlastně o to, je tak jako začmoudit kolem těch lidí. Opak začnou vymýšlet různé takové story. Jo, já už jsem si všimla, ti elfové začínají sepisovat taková té seznamy, oni se tím chlubí, mají ty seznamy těch lidí, jsou ti kritici politiky Evropské unie, a teď tam oni začínají vypisovat i takové jakoby věci ze soukromí, ale vesměs, co jsem slyšela, nepodložené, oni se těch lidí vymýšlí, jo. Když už teda o nich nic nevědí, tak si něco vymyslí. Jo, taková snaha. Aby to ten člověk musel vyvracet a tím se umazal, jak se. To už nevyvrátí, jo. Oni kolem nich aspoň začmoudí, jo, tak jak já říkám, jo, to je takové něco tak odporného, jo, a teďka prostě ti elfové, ten pan Kartous, pan Kučík a tak dále, teď si je ta Česká televize zve. Oni mají nějaký ten pan Kartos, nějaký ten Eduin, tam mají ještě prostřednictvím tady té organizace vychovávat mládež, jo, tady v tomhletom uvažování, na ČT jsou pečení, vaření, tam vykládají tady tahleta svoje moudra. No to je Eduin je napojený na paní Trtinovou v podstatě, to je organizace. Obludný. No. Ale abychom se posunuli dál, Vašku, myslíš, že politici jako Miroslav Kalousek, pirát Zdeněk Hřib anebo novinář Pavel Šafr si zachovají tu svou rovnou páteř pravověrných tibetistů a čínskou roušku si prostě nakonec nevezmou? Že dodrží ty své zásady? Já myslím, že ne. Já myslím, že ne, že když půjde tlustý do tenkejch, tak se budou chovat prostě především ve svém vlastním zájmu. Jo? To je jako... Ani bych se nedivil, kdyby se mocenská situace změnila v jejich neprospěch, kdyby převlíkli kabát a začali říkat, no my jsme to vždycky říkali, že jo, a tak dále. Když jsme to viděli u socialistických novinářů, že jo, v roce 89, viděli jsme to, no klasicky třeba generál Pavel, že jo, bývalý komunista, že jo, a teď teda nemilosrdný kritik Ruska, že jo, no tak jako, nebo dřív říkali komunisti, že jo, v 50. letech, lepší je mýliti se Sovětským svazem nebo se stranou, než mít pravdu proti straně. Pak říkali, lepší je mýliti se Spojeným státy, než mít pravdu proti Spojeným státům. Ti samí lidé, že jo. To je ten fanatismus, to je ten dogmatismus, jo, který vlastně je, to jsou principy, na kterých stojí všechny totalitní režimy, všichni lidi, kteří jsou, já jim říkám, totalitáři, jo. Oni opravdu se v té demokracii, oni se v ní necítí dobře, i když v ní plavou jako ryba ve vodě. Oni v té demokracii mohou krásně takhle projevovat ty své totalitní sklony, jo, a ještě prohlašovat za nějakou liberální demokracii, nebo jak tomu říkají teďkom, jo, ale... Otázka je, jak dlouho budou na tu bruselskou roušku vyčkávat, možná jim to Angela Merkelová jistě velmi ráda vysvětlí. Ale Praha prý zakoupí 3 miliony roušek a 500 tisíc respirátorů za více jak 120 milionů korun, tak uvidíme, jak se tento obchod vydaří a hlavně jak se projeví v pražských ulicích, nikoli jenom na pražském magistrátě. Nicméně bývalí náčelníci generálního štábu, které si tu Vašku zmínil, Jiří Šedivý a Petr Pavel, se vyjádřili v tom smyslu, že mít dlouhodobou závislost na dovozu z Číny vidí jako bezpečnostní riziko pro Českou republiku. Chci se tě, Míšo, zeptat, je pro tebe bezpečnější nemít žádnou roušku, ale za to si mnout ruce radostně, že si nepodlehla nebezpečí čínského draka, než žít permanentně ve strachu z bezpečnostní rizika ohrožení Čínou s čínskou rouškou na ústech, když k tomu přičteš třeba ještě tvůj Huawei? Nepřijdeš si skoro jako čínská špionka, rouška z Číny, Huawei, telefon z Číny? Já myslím, já tady ta prohlášení všechny
beru s rezervou tady u těch lidí. Oni prostě jsou součástí nějaké administrativy a tak splňují tu agendu, jedou v těch stereotypních kolejích té stejné agendy pořád dál a dál a dál. Oni z toho nevypadnou nikdy. Nikdy. To je zbytečný. Prostě těchto lidí, pokud budou na těch vedoucích místech, tak pořád budou mlet dokola to samé. To je marný. Jo, to je jako bývalý komunisti, když teď jsou různé rozhovory s panem, já nevím, Jakešem, tak on taky říká pořád to samé dokola, co říkali v těch 80. letech, jo, to nikdy z toho nevypadnou. Jakeš aspoň zůstal tím komunistou, zatímco ti to překabátili v podstatě. No tak ano, oni ale v tomhle už zůstanou, v tomhle kabátě. Oni ho vnímají jako pro ně takový nejvýhodnější, jo, v rámci těch svých zájmů, takže tady v tom už zůstanou, tomu zůstanou věrní. Tito lidi se nikdy nepřiznají, že se třeba nějak mýlili, že by to mohlo být jinak. Ne. To řeči dál budou trvat na tom samým, dál budou opakovat stejné věci, stejné proklamace. Nečekáme od nich nějaké prozření. Od těch to ne. Měli bychom zmínit armádní kšeft jako noha, kdy česká armáda pořídila americké vrtulníky Venom Viper za 14,5 miliardy. Je možné tuto smlouvu vypovědět, protože podle nějakých expertů, které jsem zaznamenal, je možné tuto smlouvu vypovědět. Je to pravda, Vašku? Víš o tom něco víc? Tak nevím, neznám právní znění této smlouvy, jestli tam nějaká takováhle pojistka je nebo není, nebo jestli existuje nějaká právní předpis, paragraf, že, právní klička, která by toto umožňovala. Toto bohužel nevím. Ale jenom bych zmínil to, že nechápu, proč musíme nakupovat vrtulníky z Ameriky, když vyrábíme letadla naše, že jo, delfíny a tak dále, proč bychom nemohli tu výrobu upravit i na výrobu vrtulníku nebo i na výrobu jiných letadel. My nejsme národ, který by musel všecko jenom dovážet a sám se na nic nezmohl. No, já to vidím jako další tunel. To je možná taková ta představa, že všechno musíme dovážet, protože nic si nedokážeme vyrobit sami. A tuto představu se nám snaží vnutit naši politici, abychom s tím byli jaksi vnitřně stotožnění, Míšo. No samozřejmě, to je nejen představa, ale oni už to dlouhodobě, desítky let už tu naši zemi ekonomicky už takhle směřují. To už je tak, už je to teď tak skutečně zařízeno, že už jsme závislí mnohem na těch jiných zemích a to je schválně, samozřejmě. Jistě, že ano. Je to schválně. Já bych rád ještě k tomu připodotkl, že je to schválně, jak říká Míša, ale že ta situace je reverzibilní. Spousta lidí říká, že není reverzibilní. Tak já tomu oponuju a tvrdím, že reverzibilní je. Ano, můžeme obnovit naše zemědělství, naši potravinovou soběstačnost. Prostě stačí, když naše pole přestanou být žlutá od řepky a budou zase žlutá třeba od pšenice a žita a ovsa a tak dále. A když se zase obnoví naše chovy zvířat do hospodářství a tak dále. Jako samozřejmě bude to něco stát, ale je to reverzibilní. Kdo říká, že není, tak vlastně to je vlastně poraženecký názor. Protože ta naše půda je devalvovaná v podstatě pěstováním paliva, protože řepku dáváme do biopaliva, 20% řepky, potom pšenice se dávají do bioplynových elektráren, se krmí jimi. Jo, to znamená, že ta půda je devalvovaná, degradovaná v podstatě na pěstování plodin, které se používají jako palivo, nikoli jako prostředek k obživě, potrava. Jo, to je úplně to nejhorší, co můžeme dělat. No ano, a například teďkom vykládal nedávno teda pan Babiš, že to bude stát tady celá ta zvláštost naší zemi 200 nebo víc než 200 miliard. No, tak podívejme se, kde by mohly být zdroje, aby jsme se nemuseli zadlužit. Tak jednak třeba pokud jde na nákup těch vrtulníků, jo, a tak dále. Potom dividendy, které od nás odcházejí do zahraničí, jo, nějakým způsobem třeba pozdržet. Dále placení všelikých neziskovek, jo, které tady máme. Jakým způsobem se podílí, jak je tady člověk v tísni a další, kteří tady zhltnou miliardy a miliardy ze státního rozpočtu, jakým způsobem se podílejí v současné době na té krizi, jak pomáhají, jak si zaslouží tady ty velikánské odměny. Jo, já myslím, že zdroje by byly, že kdyby byl zájem a ten Babiš má tu možnost do toho říznout, to zase ho neomlouvejme. Jo, já mně se zase nelíbí takové to přílišné omlouvání, on je tady ten demoblok, chudák, malej, nemůže se, ale může opravdu mnoho. Jde jenom o tu odvahu, jestli ji bude mít, jestli bude mít podporu, já nevím, nějakých lidí kolem sebe, jo, protože pokud by tohle tu odvahu měl a říznul do toho, jo, a spoustu tady těch procesů, které jsou škodlivé, nějakým způsobem načnul, jo, tak ono by se potom začaly dít věci, o kterých se nám třeba teď ani nezdá, ale musí on mít tu odvahu a ten tým vládní kolem něho. Andrej Babiš teď naprosto jedinečnou situaci do toho říznout, jako kdy jindy předtím. Naprosto
souhlasím s Míšou, že tu možnost má a že jestliže teda demoblok vyvede lidi na Letnou, tak Babiš by a Zeman a prezident Zeman a premiér Babiš by zase měli mít tu odvahu a vyvést lidi taky na Letnou, že jo. Prostě udělat demonstraci, masovou demonstraci proti demonstraci demobloku. Prostě nebát se jít do toho čelně, jako prostě ten demoblok. Ano. Tak samozřejmě pomine hrozba nákazy koronavirem, protože hnát teď 200 lidí, 200 tisíc lidí na demobloku. Určitě. A já bych byla radši spíš, kdyby byl odvahu na nějaké skutky. Jo? Ani by tak nemusel dělat demonstraci, ale skutky, nějaký témata načnou tady, o kterých se my také bavíme, vnést do toho víc informací, protože spoustu věcí, které tady říkáme, jsou určité logické dedukce, ke kterým docházíme. Jo? Jo? On má tu možnost a má i tu know-how, jo? Je prostě jen ta statečnost. Jo? Skutky. Jo? Dát se do ty skutky prostě. A ta možnost by tady teď byla. Jo? A podpořit je právě tou masovou podporou lidu. Jo? Tou masovou podporou. Ona by má těch 30%, ona by který ho volí. Ta podpora by přišla. Jo? A pozor, já musím říct takhle, až mě začnou nadávat někteří lidi, který mám v přátelích. Já nejsem volička, jo? Pana Babiše, já jsem mu nevolila, prosím vás. Jo? Že takže někteří zase už mi tam osočovali, že já nevím, jsem vůči němu příliš taková. Nejsem, ani žádný jeho nějaký proklamace jsem v podstatě nikdy nezdílela. Já se jenom snažím chovat konstruktivně a nějak v rámci ty logiky věci, tyhle ty věci prostě odhalit a říct určité možnosti, které tady jsou, a ty možnosti jsou na něm, jo, a do značné míry. My si potom půjdeme pro párečky do Kosteleckých Úzenin, dáme si k večeři potom, takže určitě nás Andrej Babiš neplatí ani v naturálích, ani finančně. Ne. Takže co se týče, abychom zakončili tady to téma armády, armáda tuto smlouvu nevypoví s těmi vrtulníky, takže milé české rodinky, až budete rozhodovat, jestli máte koupit vašim dětem nové boty, nebo jim stačí ještě ty ošoupané, tak vzhlížejte na oblohu. Pokud vám nad hlavou přeletí nějaký ten americký vrtulník, jásejte, plesejte a radostně vysvětlujte dětem, že sice tatínek a maminka nemají práci, že na školní oběd nemáte, že na hory nepojedou, příští rok o prázdninách si ve vedru můžou tak akorát jít začutat merunou před barák na hřiště, až přijdou, tak ho táta postříká hadicí před chatou, pokud vůbec ještě bude nějaká ta voda téct. Ale hlavně, že máme naše skvělé americké vrtulníky. Děti to určitě rády pochopí u prázdného stolu ve škole, až se budou hladově koukat na jejich šťastnější spolužáky, jak se schutí spou školním obědem. Mimochodem, česká armáda začala dělat inventuru členů aktivních záloh a zjišťuje, kolik záložníků by mohla povolat jako posily. V evidenci má zhruba 3200 záložáků. Myslíš, Vašku, že by mohla k takovému scénáři opravdu dojít? Armáda by mohla povolat tyto posily, protože my jsme tady se bavili o těch frajerech z armády z Afghánistánu, třeba Resolute Support, kteří akorát hlídají maková pole, anebo ty provokační jednotky na Pobaltí blízko ruských hranic, tak oni by ani v podstatě k tomu sáhnout nemuseli, kdyby je dali zpátky. Samozřejmě měli by je dát zpátky, protože ani v Afghánistánu, ani v Pobaltí by naše armáda být neměla, ale i tak naše armáda je dost málo početná, proto si myslím, že skutečně od toho jsou ty aktivní zálohy, aby bylo v případě nutnosti, aby ta možnost tady byla, je povolat, ale kromě toho by se tady měla ještě budovat domobrana, třeba klidně státem řízená domobrana, že jo, prostě já vím, že tady byly takové tendence prostě domobranecké organizace zakázat, tak proč by to nemohla být státem řízená domobrana, měly by se podporovat zakládání vojensko-sportovních klubů, vlastenecko-sportovních klubů a tak dále, například jako byl dříve Svazarm, to všechno jsou vlastně zálohy, které se v případě nutnosti dají povolat a které můžou mít díky té své činnosti spolkové docela slušnou profesionální úroveň. Publicistka a blogerka Míša Julišová a ekonom inženýr Václav Janoušek jsou stále našimi hosty u nás na Svobodném vysílači. Promází nás dnešním večerem a od mikrofonu vás zdraví Vítek. Po písničce pokračujeme dál. Příjemný poslech. Publicistka a blogerka Míša Julišová, stejně jako ekonom inženýr Václav Janoušek, jsou našimi hosty, zůstávají jimi i nadále na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. My vás zdravíme po písničce. Bavili jsme se tu o tom, že pandemie koronaviru je mírnějším
velkým upozorněním na žalostně bídný stav ochranných prostředků pro obyvatele České republiky a nejenom jí, téměř všech evropských států. Není, Vašku, tato epidemie spíše opakem války, protože válka samotná dopadá na velké majetky, snižuje sociální rozdíly, v podstatě zatímco současná pandemie dopadá tvrdě na střední a malé podnikatele, živnostníky, kteří jsou náchylní ke krachu, zatímco korporace, nadnárodní velké korporace, přílišný dopad následků koronavirem nepocítí. Jak to tady vidíš? No tak já bych neřekl, že je to opak války. Je to prostě mimořádná situace, krizová situace. Válka je taky krizová situace, takže je to prostě jiná krizová situace. Neřekl bych, že to je opak. Že to je opak. No. Řeší, Míšo, vůbec něco státní podpůrné fondy? Myslíš, že na peníze, které nabízí stát jako kompenzaci na dopady koronaviru, dosáhnou zase jenom ti velcí dravci, že si je rozdělí jenom pár vyvolených, že ty parametry prostě nejsou nastavené spravedlivě tak, aby na ně dosáhli hlavně ti, kteří to nejvíc potřebují, to znamená ti drobní živnostníci, malí podnikatelé? No, tak to se právě ještě uvidí. Tady tohle toto celé se to rozjíždí, zatím je to ve fázi organizování nějakých příprav, informovanosti. Ano, slyšela jsem informace, že různí ti malí podnikatelé, kteří mají zaměstnance, aby je nemuseli propouštět, že stát jim bude kompenzovat 80% mzdy pro tyto zaměstnance. Jestli se toho vůbec ti podnikatelé nějakým způsobem chopí, nebo bude pro mě jednodušší ty lidi prostě propustit, aby nemuseli řešit nějaké další byrokracii a další starosti s kým, nevím, jo, nevím, to se uvidí. Bylo by to samozřejmě dobře, kdyby tohle toto vyšlo, stát nebo Babiš a spousta dalších politiků o tom mluví jako o hotové věci, že to mají přichystané, že se to bude realizovat, že to bude fungovat. Zatím je to ve fázi příprav a ve fázi řečnění. Jak to bude fungovat dál, já nevím. No, nevím prostě. Co třeba, Vašku, vedle posunutí podání daňového přiznání na finanční úřad, tu máme třeba daňové úlevy. Myslíš, že to pomůže drobným živnostníkům, podnikatelům, kteří stejně příliš velké zisky nemají? Pomůže, cokoliv jim prostě finančně uleví, tak jim pomůže. Jestli to bude dostatečně stačit na to, aby přežili ekonomicky tu krizi, to nevím, protože právě sám se zabývám v rámci teda profesionálního zaměření i podporou drobného, malého a středního podnikání, tak se budu snažit vymyslet, nebo nejenom já teda pochopitelně, ale lidi, co se tím zabývají, nějaký model, jak by se drobné, malé a střední podnikání maximálně zachránilo. Protože to je páteř ekonomiky. Malé a střední firmy tvoří 99,86% všech firm. Jo, to je teda údaj z roku 2013, pokud vím, ale teď to nebude, možná, že tam bude nějaký posun, ale nebude to o moc velký posun, takže zcela jistě drobné, malé a střední podnikání je páteří ekonomiky a mělo by se udělat všechno pro to, aby se zachránilo. Navíc jako spousta lidí, když jde třeba, jsou propuštěni od zaměstnavatele, no tak založí živnost. Že jo? Nejdou na pracák, buď teda protože že se jim nechce, nebo protože by stejně na žádnou příliš velkou podporu nedosáhli, no tak z nouze založí živnost a snaží se nějak přežít bez nutnosti státní podpory, což teda samozřejmě by se mělo podporovat tohleto. No, já myslím, že většina těch lidí půjde na ten pracák, jak to tady můžu sledovat na té okresní úrovni, a těm malým podnikatelům skutečně by pomohlo, kdyby ten stát, ty zaměstnance, kteří oni teďka mají a kteří jsou doma, protože nemohou chodit do práce, například hotely, restaurace, spousta malých podniků. Kdyby ten stát jim těch 80% mzdy těm zaměstnancům posílal, oni by vlastně tím pádem nemuseli je propouštět. Tohle by pomohlo úplně nejvíc, jak to tak vidím. Zdaleka nejvíc. Já bych se chtěl zamyslet ještě nad jednou takovou věcí. Jak myslíš, Míšo, možná i oba dva, že se krize vyvolaná koronavirem promítne ve skladbě potřebných povolání a profesí? Neukazuje se, že takový různí bezpečnostní experti, poradci, zprostředkovatelé, překupníci, lobbysté, šíbři v kravatách a v oblecích, že tito všichni jsou najednou absolutně k nepotřebě, zatímco různé donáškové služby, manuální profese, instalatéři, zedníci, prodavači v supermarketech, řidiči v městské hromadné dopravě, v MHD, lékaři, doktoři, zdravotníci, sehrávají významně
nejvýznamnější roli v chodu státní infrastruktury, že tahle krizová situace pročistí to společenské klima, kdy si uvědomíme, že administrativní profese, byrokraté, úředníci a tak dále jsou postradatelní, zatímco potrubí bude pořád traskat, kanalizace se budou ucpávat, budou se porouchávat kotle, které bude třeba opravit, protože přestanou topit. Prostě kde jaký řemeslník je mnohem důležitější než výše uvedené profese různých salonních odborníků s teplou vodou, Míšo? No samozřejmě, ti, co vytvářejí skutečné hodnoty, tak ti budou potřeba stále. Ale chtěla bych říct, že teďkom budou ve velké krizi všechny služby. A ty služby také vytvářejí hodnoty, ale trošku jiné. Nejsou to ty úplně hmatatelné hodnoty, jo? Tak ti budou v krizi teďkom velký. Ať už teda jsem říkala nějaké ty hotely, restaurace, cestovní kanceláře, ale to budou i ty kadeřnice. Já nevím, všelijaké možné další, kteří jsou také potřební, to jsou lidi, kteří hodně pracují. Ano, jo? Ale ti všichni budou mít teďkom krizi, budou buď propuštění, anebo nevím, co s nimi bude dál. Teď jsou doma, teď jsou tito lidé doma, čerpají dovolenou, až jim skončí dovolená, nevím. Hmm. Jak bys se to, Vašku, nahlížel? Manuální profese versus ostatní profese, které sice nejsou hmatatelné, ale taky potřebné služby. Ano? Já si myslím takhle, že ta potřeba vlastně manuálních profesí nikdy nezmizela, že tady se jejich společenská prestiž do velké míry potlačila. Ale nejedná se jenom o manuální profese, řemeslníky, instalatéry, zedníky, pokrývače a tak dále, automechaniky. Jedná se taky třeba o lékaře, učitele, jo, či nejsou to manuální profese, já bych řekl praktické profese. Profese, co přinášejí praktické, konkrétní hodnoty, které jsou potřeba pro život společnosti. Ano. Jenom trošinku, Vítku, jak jsi zmiňoval ty bezpečnostní experty, já si, jak už jsem se zmínil na začátku našeho vysílání, tak naopak si myslím, že skutečně bez experti na bezpečnost, krizové řízení a tak dále, civilní obranu, budou, bych je neřadil k těm zbytným profesím, ale naopak těm velmi potřebným profesím, protože člověk prostě v první řadě musí přežít, že jo. Já jsem je neoznačil přesně, já jsem myslel spíš ty salonní bezpečnostní experti, kteří se defilují na obrazovkách České televize a vysvětlují nám, jak je důležité být kamarádem se Spojenými státy a jak je důležité nepodléhat ruské propagandě, Kremlu, Číně a tak dále. Spíš ty jsem měl na mysli a nikoli ty bezpečnostní experti i v rámci třeba této krizové situace, tak jenom abych to upřesnil. Já bych řekl, těm bych neříkal bezpečnostní experti, těm bych říkal politruci. Ideologové. Mnozí herci, divadelníci a komedianti představují zdroj posměchu mnohých z nás, obzvláště ti, kteří se zvykli promenádovat se a producírovat se na Václaváku, vřískat na vládu, na Babiše, na Zemana, spolu s Milinovým Chlívkem. Ty jsme tu také tady zmínili. Teď najednou musí dřepět doma, nejsou vidět, nemohou svůj vztek a nenávist průběžně ventilovat na veřejnosti, což se v nich samozřejmě hromadí, jsou z toho nervózní, dotace vyschly a najednou zjišťují, že se musí začít živit sami. Žebrají u nenáviděného Babiše, aby jim vykompenzoval finanční ztráty z dopadu koronaviru na jejich profesi. Na co to ukazuje, Vašku? Je to jedna z těch nadstavbových profesí, kterou lze v době krize oželet, i když zase lidé z těch obavách a v strachu se zase potřebují bavit a na tu neutěšenou situaci tak trochu zapomenout. No, já bych řekl, že prostě herci patří těm zbytnějším profesím. Samozřejmě v době, kdy je mír, klid, tak kultura pochopitelně patří do života člověka. Ale v době, kdy je krize, tak se především musí všecko dát na ty praktické věci a ty zbytné, byť příjemné věci se musí odsunout. Těm hercům já bych řekl ale ještě jednu věc. Tito herci, tito umělci, místo toho, co by souznili se svým národem, tak 30 let český národ nepřetržitě urážejí, ponižují, špiní, plivají na něj a tak dále. A já s nima teda vůbec nemám nejmenší soucit, nejmenší slitování, prostě, když mi někdo uráží, kope do mě, ponižuje mě, špiní mě, dehonestuje, tak k čemu bych potom chodil do takového divadla, že jo, na tyto lidi, proč?
Oni si prý neplatili ani sociální pojištění, takže prý teď Míšo nemůžou ani na pracák. Když se vynořují zase inzeráty, které jim nabízejí, že můžou posekat trávník nebo zřít záhon, a dotyční jim prý nejenom zaplatí, ale dokonce jim i zatleskají, aby měli pocit, jako že jsou stále v tom divadle, jako jo. Nebo na Václaváku. Neschaníš taky, Míšo, nějakou pomocnou sílu mladý Hrušínský, prý by měl zájem? No, já jsem si teď spíš všimla toho fenoménu, že mnozí ti lidé, takoví ti, jak se jim říká, lepší lidé, kteří fandí tady té politice Evropské unie, tak vyzývají, aby byly zakládány sbírky na pomoc hercům a že vlastně jsou teďka chudáci, že si museli vzít nějaké úvěry, že teď je musí splácet. Ale já si říkám, proč mají být nějaké sbírky dotační jenom na herce? Teď spousta jiných lidí taky přišlo o práci, ať už jsou to teda ti číšníci, hostinští, kadeřnice a další, kteří nemohou teď pracovat a třeba ani nějakou dlouhou dobu zájezdy, jo, lidi, kteří pracují v těchto cestovních kancelářích, se zvědavá, kdy kdo bude kam ochoten jezdit. Jo. Všichni ty lidi přišli o práci, to pak ti patří do nějaké chráněné skupiny. Tíhle všichni lidé si budou muset najít jiné zaměstnání a přijde nám to normální, třeba budou si je muset třeba najít na 3 měsíce, na půl roku, než se to rozjede, nebo také na pořád. Přijde nám to úplně normálně, kdyby přišli a začali tady fňukat v televizi, že chtějí, aby zrovna jejich lobby byla chráněná, aby oni získali nějaké dotace, aby oni měli nějakou sbírku, tak by asi všichni si ťukali na čelo a řekli by pro boha, tak jak si najdou práci jinde. Ale proč teda herci, tak oni jsou náci nadlidé, nebo co jsou, jo? Proč nad ní má být nějaká speciální ochrana, že si vzali úvěry, že musí splácet, že tam mají zaměstnance, ale to mají všichni ti podnikatelé taky, oni nejsou v jiné situaci. Oni nejsou nějaký nadstandardní, nadlidé, něco, co je potřeba extra chránit. Oni jsou v situaci jako, já nevím, 50% jiných lidí. Ať si prostě opravdu na nějakou dočasnou dobu najdou, když jsou teda na mizině, jinou práci. Jak si Vítko říkal, já nevím, je potřeba určitě třeba v domovech důchodců, v těch hypermarketech pomáhat, jo, ty prodavačky by potřebovali prostřídat a jo, nějakých těch službách, které v současné době jsou jako realizovatelné, ať si skutečně najdou dočasně jinou práci, tak jako to musí udělat ty servírky a ti číšnici z těch restaurací, jo, a potom se mohou vrátit do svých divadel, nikdo jim v tom nebrání, všichni budou rádi, zatleskají, kdyby tohle toto udělali, tak u národu stoupnou ohromně v ceně a všechna taková ta nechuť, která tady je, protože oni opravdu se tak jako vyvýšovali celou dobu a lidem všeli jak urážel lidi, tak lidi by jim to i rádi zapomněli, jo, za sebe je viděli jako hrdiny. Ale lidi by jim to i rádi zaplatili, ano, mě by třeba zaplatili, potěšilo, kdyby mě třeba salám nakrájel Hrušínský, jo, mě by toho hrozně potěšilo. Já teda bych k tomu něco řekl, Míša říká, že by jim to lidi rádi zapomněli, jenže oni už toho těch urážek a toho vyvyšování navršili tolik, že nevím jak kdo, ale já osobně bych jim to nezapomněl. No ale prostě takhle, abych to řekla ve zkratce, oni nejsou žádná jiná výjimečná kategorie, kterou je třeba nějak extrémně chránit. Jo, patří prostě mezi normální zaměstnance, jako my všichni ostatní, a pokud je teď tady taková krize, tak my všichni, jo, se musíme někam posunout. Oni bohužel teď také. Je to dočasné, možná. Já bych jenom doplnil, že to jsou přesně ti lidé, ti umělci, herci, komedianti, kteří nás peskovali za to, že bychom měli přijmout uprchlíků a postarat se o ně. A teď se nejsou schopni postarat ani sami o sebe. No, přesně tak. Jo? Takže to bych jenom doplnil. Povaleči z kaváren, do polí a továren. Prý se dokonce chystá novela zákazu obživy z potulného kyklířství a herectví v maringotkách z vesnice do vesnice nebo z dědiny do dědiny. Ne tak ani z obav šíření nákazy koronaviru, ale vláda se prý obává, že by docházelo k masivnímu linčování umělců z Prahy, kteří dosud nenašli pro vidláky z venkova dostatečná slova pochopení a naopak je pohrdali jimi, ohrnovali nad nimi frňák. Vašku, ty si chtěl ještě něco doplnit. Já tyhle ty herce, tyhle ty umělce nechápu. Proč to celou dobu dělali? Proč si tak chovali k vlastnímu národu tak s takovým zběsilým pohrdáním a nepřátelstvím? Já to nechápu. A nebudu se divit, když se jim to teď vrátí
A spousta lidí, jak říkám, mě nevýjímaje, spousta lidí neodpouští a nezapomíná. Ano, protože oni si z nás dělali legraci, tak proč bychom si my teď nemohli udělat legraci my z nich? To je proč? Naprosto normální. Tak to cítí na vlastní kůži. Oni to dělali 30 let v podstatě, někteří z nich samozřejmě. Oni byli součástí té oikofobie, že jo, taková ta znak té oikofobie, nebo ten etnomasochismus vůči vlastnímu národu, to bylo vyloženě povinné vybavení všech lepšo lidí, jo. Kdo vlastně by nezdílel tady tyhle ty nové evropské hodnoty, tak jako patří k nějakým takovým těm starým strukturám, to je nějaký, buď já nevím, nějaký Putinovec, nebo fašista, nebo obojí dohromady, jo. No, to je prostě pokrytectví. To je ale zajímavé, že nevidíme v první linii různé neziskovčíky, agitátory Člověka v tísni, Amnesty International, Transparency International. Když jde o uprchlíky, tak se můžou přetrhnout, aby stáli na hranicích skoro se stánky s kebabem a lákali africké a arabské uprchlíky, že se o ně postarají. Ale teď jsou zalezlé jak krysy ve stoce, vyčkávají, až pandemie koronaviru pomine, tak zase opatrně vykouknou, vylezou, jo, a začnou znovu agitovat za ty uprchlíky a různé menšiny. Škodiči. Ale není třeba nepomáhají v nemocnicích nebo seniorům a nebo roznášejí jídlo. Všichni ti rozumkové z organizací pro pomoc uprchlíků, všichni ty kalibové z Injustitia, všichni ty minářové nebo Báry Štěpánové z Milionového chlívku, všichni ti procikánští aktivisté z Romea. Skutečně nemáme nějaké informace, kde oni teď jsou. Ne. Já o nich nevím tedy. Já také ne, není o nich slyšet. Taky o nich nevím, no. Taky o nich nevím, ale prostě oni jedou svoji agendu. Mm-hmm. Oni prostě jedou svoji agendu. To je přesně vidět, k čemu tyto organizace neziskovky skutečně slouží, když je v krizi český národ, tak se na všechno absolutně vykašlou, protože jim z toho z eráru nekápne ani kačka a dobrovolně nemakají, zadarmo nehnou ani prstem. Ale když jde o nějaké uprchlíky nebo nějaké stále ubližované a kýmsi ukřivděné a trýzněné menšiny, prší dotace z evropských strukturálních fondů, tak to vřískají v první řadě za jejich práva. Žádné dobrovolné rozdávání roušek nebo roznášení jídla nebo pomoc v domech pro seniory. Ty nám skutečně předvedli v plné parádě, jak upřímně to společenské blaho myslí, komu skutečně slouží. Mimochodem, tyto skupiny, které si svou kariéru postavily na bezmezné kritice Andreje Babiše nebo Miloše Zemana, teď mohou maximálně jenom rejdit na sociálních sítích a frustrovat si svůj vztek nahlašováním nebo boncováním a označováním za nenávistné komentáře. Třeba čím se dostáváme k cenzuře, která probíhá na sociálních sítích, tak ta v Česku je sice velká, ale kritické komentáře ještě není tak jednoduché označit, smazat, případně zablokovat. Ale ty jsi se, Míšo, třeba přihlásila do té italské skupiny, kde se velmi ostře vyjadřují k pokračování jejich členství v Evropské unii. Přesně tak. Ale tam ta cenzura je asi o mnoho větší, že? No, přesně tak. Já jsem teď v té skupině italské, teda teď už nějakou dobu, a takže to tam sleduju celkem pravidelně, občas dám nějaký status, který u nás na Facebooku ještě normálně projde, ale tam je zrušený za chviličku. Jo? Takže řekla bych, že cenzura v současné době, facebooková cenzura v Itálii, je podstatně horší než u nás, což teda si nedovedu, já jsem si to původně nedovedla představit, já jsem myslela, že my jsme tady taková země, že nás tady prostě drtí, ne, tam už nemůžou napsat nic. Jak napíšou nějakou kritiku, okamžitě prostě to jde pryč, skupinu chcou zrušit, která má, já nevím, už přes 850 tisíc členů, jo, přitom ti samozřejmě, myslím, slušné komentáře, nemyslím nějaké drze, vyzývavé, nějaké takové vulgární nadávání, to samozřejmě v žádném případě. Všechny ty informace nebo ty komentáře, statusy jsou velice konstruktivní, většinou jsou doplněné různými faktickými údaji, protože v té Itálii těch faktů je teď opravdu docela hodně, ano. Ne, je to hodně nemilosrdná cenzura tam ze strany Facebooku panuje, a to, co tam jim smažou, to u nás by běžně ještě i jako veřejný status prošlo. Já bych řekl tady, je to horší tam. Že tady, že máme v tomhletom jednu výhodu, a to je náš jazyk. Jo, že prostě čeština je pro toho, kdo se tu nenarodil a nevyrůstá v českém prostředí, naprosto nesrozumitelný jazyk. A velice těžko naučit. Já si myslím, že ti cenzoři, kteří řeší Českou republiku, nevěřím tomu, že to je někde v Irsku nebo v námhle v Jihoafrické republice. Jsem hluboce přesvědčena, už jsme se o tom bavili i s jinými lidmi, kteří nějakým způsobem i do té techniky vidí. Říkali, že 100% jsou přesvědčení, že tady máme nějaké vlastní oddělení, jo, v Praze, kde jsou zaměstnání nějací
takoví ti přední aktivisté například, kteří nějakým způsobem to hodnotí. Ostatně já to mohu potvrdit, když teda přijde nějaká ta blokace 30 denní, tak v poslední době se mnou tam hovoří v těch zprávách podpory nějaký člověk, který se jmenuje Jan, vždycky se podepíše Jan, jo, a navrhne mi tam teda, jako, že tohle toto je špatně. Že je to teda... Jan Cempra třeba? Já nevím. Tam nějaký, pracuje třeba. Já právě nevím, nějaký Jan se mi tam podepisuje a vždycky teda jako mě varují, že teda já to teda dám ještě jednou na prověření, aby to zkontrolovali, oni potom to zkontrolují, to je velice zajímavé, to vám teď řeknu. Co jsou poslední moje asi 3 nebo 4 30denní blokace, oni to teda zkontrolují, během pár minut podepíší, že se omlouvají, že můj status samozřejmě neporušuje žádná pravidla komunity, že ho navrací zpátky a že blokaci ruší. No a co nenásleduje? Nejen, že nezruší blokaci, ale ani ten status nevrátí a já už na jejich odpověď nemohu dál reagovat. Jo, to už je ukončeno. Rozumíte? Takže oni se omluví, tím vlastně se jistí. Kdybych já náhodou to chtěla k soudu, tak oni by řekli zřejmě, jej, Damane, to byla nějaká chyba systému. No ale to už je chyba systému, v mém případě asi čtvrtá v pořadí. Jo, takže tak. Ale nechají doběhnout tu blokaci, znamená, že se omluví, ano, ale stejně si blokovaná. Ano, ano, omluví se mi, stejně mám blokaci, nesmím přispívat nikam, Messenger zablokovaný a tak dále. Jo, a přitom oni se omluví a uznají, že opravdu žádná chyba tam z mé strany nebyla. Takže takhle probíhají moje blokace. Já nevím, mají druzí, já to mám teď takto. Potom už po druhé se tam ozvat nelze, že? Poprvé lze znést tu námitku, ale potom už ne. To je právě ono, oni to už uzavřou a tam není možno na to reakce, jo? Protože vlastně oni to, jakoby oni napíše to zpřístupnili, že je všechno v pořádku, takže proč na to reagovat dál, jo? Ale nespřístupnit. Mm-hmm. Takže tak. Tady ale vidíme krásně, Vašku, jak když se to hodilo těm zájmovým rodinám západních elit, které ovládají média, v podstatě také i sociální sítě, tak si pamatujeme třeba, když vypuklo arabské jaro v Magrebu, v severní Africe, tak třeba vláda v Egyptě, ještě Husního Mubaraka, jednoduše zakázala přístup Egypťanům na sociální sítě. No a to rozlítilo do běla spoustu evropských a amerických neziskovek, co si to ti Egypťané dovolují, vždyť díky sociálním sítím se mohli Egypťané srocovat, spojovat, demonstrovat, vyměňovat se informace, bojovat za svržení vlády a tak dále, tak to si sociální sítě byly dobré najednou. Ale když mají k tomu též účelu sloužit nějaké evropské zájmy, skupiny v zemi, aby se lidé třeba informovali, networkovali, síťovali ve snaze třeba vyvolat referendum o setrvání v Evropské unii například, tak najednou ty tech skupiny blokují, zakazují, mažou tyto skupiny. Takže když si to západní elity přejí, tak ta sociální síť je dobrá k tomu, aby ji lidé využívali ke svržení vlády. Ale když si to západní elity nepřejí, protože by najednou už lidé je samotné chtěli vyměnit, jo, tak se z téhož účelu ti nepohodlní influenceři budou blokovat, včetně všech nebezpečných skupin. To je takový paradox sociálních sítí a v podstatě to ukazuje na tu obrovskou manipulaci. Jednou jsou sociální sítě dobré, po druhé jsou špatné. Vítku, to není paradox. To je prostě válka. To je boj. Co už, jo? Mediální válka. Jo, to je prostě válka. Když myslím, abychom si to uvědomili, jo? Že jednou jsou boj. Dobré, jednou jsou špatné. No, to je boj a prostě ve válce se snažíme zabít nepřátele a sami nebýt zabiti, že jo? Nejde nám o nějakou objektivitu. Když hraje fotbalový tým, tak se snaží zabránit tomu, aby dostal gól, ne protože by si myslel, že dostávat, že dávat a dostávat góly obecně je špatné, ale protože on nechce dostat gól, naopak chce co nejvíc gólů dát. O tom to je, žádný paradox to není. Takhle to je, je to boj. No přitom mě ještě vždycky fascinují takové ty hlášky těch aktivistů z různých těch neziskovek, kteří soustavně opakují, nenávist není názor. Přitom jejich statusy, jejich znění, to je nenávist sama. Jo, to je absurdní. To je čirá nenávist. No oni mají tu selektivní, jo, to zase tam nenávist může být, naopak musí některým směrem a některým absolutně nesmí. No to je dogmatismus, to zase to je totalitní smýšlení, to nemá s žádnou demokracií nebo nějakým liberalismem nic společného, jak prohlašují. To je rizí totalitarit. Ano. Publicistka, blogerka Míša Julišová a ekonom inženýr Václav Janoušek jsou stále našimi hosty u nás na Svobodném vysílači. Posloucháte naše pořady, zůstaňte s námi, po písničce vstupujeme do posledního vstupu našeho pořadu. Vstupujeme do posledního vstupu, tak trošku divně řečeno, ale je to tak. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a písnička je na cestě. Hezký večer. Publicistka, blogerka Míša Julišová a ekonom inženýr Václav Janoušek jsou stále našimi hosty na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a povídáme si nejenom o souvislostech ohledně
koronaviru, ale o celé aktuální politické i společenské, ekonomické, psychologické a dalších stránkách situace naší společnosti. Bavili jsme se tu o zásilce zdravotnického vybavení, kterou se Italové objednali, ale kterou Němci pozastavili, stopili. Ale zaznamenali jste také absolutně necitlivý výrok vůči Itálii z úst předsedkyně Evropské centrální banky Christine Lagardové o tom, že Evropská centrální banka tu prý přece není od toho, aby bez jakékoliv záruky finančně vypomáhala zemím, které se octly v nesnázích. Stejně jako předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová velkopansky kritizovala státy, které zavíraly hranice. Já si tak říkám, co je tohle za harpie, střeštěné ženské, které jsou citově a emočně oploštělé, celý svůj život podřídili kariéře přes mrtvoly, když dokážou vůbec tohle dělat nebo tohle říkat. Co je to za ženské? Nečteš v takových a podobných prohlášeních Vašku prvky psychopatie? Že to jsou teda psychopati par excellence, to naprosto souhlasím, jo? Byrokrati, oni dodržují tu agendu prostě, no. Oni to, no. To je pro ně základní stavební materiál jejich života. No, ano, byrokrat. Je to tak, no. My se nedovedeme představit, my jsme jinak založení lidé, jo, takže nám se to takové divné, jo, jako, proč to dělají, teď to není normální. Pro ně je to, alfa omega života, oni jsou jiní prostě. Jiná no. Úplně jiná kategorie, sorta lidí, nejsme všichni stejní. To jsou euro lidé, takzvaní europeizovaní lidé, odnárodnění lidé. Ano. Kdyby tady byl fašismus, kdyby tady byl v současné době Hitler, zase by byli v přední linii. V 50. letech zase by byli i v těch 50. letech v přední linii. Jo. Oni, prostě to jsou lidé, takový dělní lidé, totalitních režimů. Vidíme v přímém přenosu, že aktuální pandemická krize nedokázala evropské země stmelit, ale je to přesně naopak. Nicméně v rámci těch ekonomických dopadů jsem zaznamenal zprávu, že největší zaměstnavatel na Slovensku přerušil výrobu. Jde o slovenskou divizi automobilky Volkswagen, ale už i v České republice probíhá tentýž scénář, protože třeba fabrika Kuka v Černovicích na Chomutovsku je zavřená a zaměstnanci měli dostat výpověď. Kuka vyráběla robotické linky pro Spojené státy americké. Automobilka Eaton nechala zaměstnance doma na 80%. Děje se třeba něco podobného i ve tvojí lokalitě, Míšo? Tak samozřejmě, určitě. Já teda bydlím v okresním městě a tady hlavně je hodně těch menších podnikatelů, ale i těch velkých. Samozřejmě zavírají se ty firmy, ti podnikatelé právě propouští ty zaměstnance. Proto jsem říkala, že by bylo velice výhodné, kdyby v rámci toho státního balíčku platilo, aby ten stát těm malým podnikatelům zaplatil mzdy pro ty zaměstnance, aby nemuseli propustit, jo? Protože to bude úplně masivní. Tady se stoupne nezaměstnanost na okrese, typu to na nějakých minimálně 10, nelí více procent, to víc možná. Jo? Ano, vidím to samozřejmě, zavírají se firmy. Ano, končí služby hodně. Ano, služby. Ale naopak, jestli můžu k tomu, takže až ta krize koronavirová odezní, tak zase naopak po těchto službách, co se teď zavírají, bude velká poptávka. Jak po kterých, jo? Já pochybuju, že až tohle toto někdy za několik měsíců skončí, že se houfně začneme scházet v restauraci, houfně lidé budou jezdit na různé pobytové zájezdy do hotelu a tak dále. Jo. To asi nehrozí. To nějakou dobu prostě bude trvat, protože budou mít strach, že ještě furt tam bude, jo, že někde se nakazí, tohle se hned tak nerozjede. Toto bude trvat dlouho. Tak rok. Myslíš, Míšo, tak rok nebo? Já nevím, já to vidím tak, no určitě i léto to postihne, jo, všechny tady ty věci, i léto. Léto je v háji, jo, tady pro tyhle. Doba dovolených samozřejmě během letních měsíců. Ono právě v rámci tohoto druhu podnikání tam budou samozřejmě probíhat nějaké výraznější ztráty, utrpí třeba hotelierství, lázeňství, cestovní agentury, přesně jak jsme říkali, restaurace, kluby, které jsou vázané především na turistickou klientelu, protože i potom, co všechno bude zdánlivě v pořádku, tak lidé se jednak budou bát cestovat, aby náhodou třeba nikde zase nebylo ohnisko nákazy koronavirem. A nebudou mít peníze, tak, ano. Přesně, a jednak, ani kdyby chtěli, tak v podstatě jim budou chybět ty peníze v rozpočtu, protože oni budou muset začít splácet ty pozastavené hypotéky třeba, pokud oni sami vůbec nastoupí do nějaké práce firmy, která je předtím zaměstnávala. Takže lidé nebudou mít peníze na zbyt a už vůbec ne na takové krátkochvíle jako cestování. Takže ten stav po odeznění pandemie koronaviru může mít devastující vliv na tato odvětví.
odvětví a v podstatě nejenom cestovní ruch, z čehož státu plynou nemalé příjmy do rozpočtu. Nás jsou to teda 4%, ale třeba Řecko to z toho žije v podstatě úplně, že? Takže tam je to nějakých 40%, mám takový dojem. To vlastně vyvolá i další řetězovou reakci v rámci dalších služeb a dalších odvětví podnikání. A může se tedy stát, Vašku, že budeme na pokraji nějaké hospodářské recese, případně další finanční krize? Já si myslím, že asi ano, že to skutečně skončí celosvětovou finanční krizí. To už vidíme její příznaky teď, že burzy klesají a tak dále. Takže propouští se, bude stoupat nezaměstnanost ještě dál, pozastavuje se výroba, čili to nemůže se neodrazit na ekonomice, na propadu HDP, nemůže to nevést nějaké krizi. Ale po každé krizi vždycky potom přichází konjunktura, protože ta výroba, která je utlumená, která neprodukuje, že jo, a tak dále, tak pak zase najednou začne být poptávka. Tady jde o to, že ty lidi, kteří budou v té krizi, jak jsme teď jmenovali, tak samozřejmě mají nějaké úspory, ale oni budou muset sáhnout do té kapec a těch úspor se zbaví, jo, takže ono je to, prostě je to ožebračí. To znamená, že bytová krize ještě více, protože lidé si nebudou našetřit na byty, na nic. Ještě, prostě. Nějaká konjunktura, že potom přijde, to je hezky, jo, ale zase budou šetřit znova, já nevím, roky a roky. No, než se dopracují vlastně i k tomu minimum a v rámci hypotéky, kterou lidé musí složit k tomu, aby vůbec mohli začít splácet byt, je 1,5 milionu. A kdo má dnes 1,5 milionu na to, aby mohl si vůbec začít splácet hypotéku ohledně bytu, který si chce koupit? Na to nemá nikdo, na to bude mít vůbec nikdo, až tato krize pomine. Jo, to je další věc. Nebude mít, ale on je otázka, jestli má smysl mít nějaké finanční rezervy, protože peníze se rozplynou, že jo? Peníze se rozplynou v inflaci, že jo? A tak dále, takže... To je druhá věc, no ale všem bez rezerv zase, když teďka řada těch lidí bude nezaměstnaných, tak jako by prostě neměli z čeho žít, jo? Protože oni sice třeba najedou na nějaký státní podporu a tak dále, ale to asi bude symbolická prostě, záležitost. Ale ono jim to část nákladů pokryje, samozřejmě, ale ne všechny. Takže budou muset šáhnout do těch rezerv, takže o to přijdou. No pokud o to přijdou, tak tím, že šáhnou na ty svoje rezervy, anebo jim to sežere ta inflace. No. Takže. A pravice říká, starejte se o sebe, buďte hospodářsky uvědomělí nebo respektive zodpovědní, šetřete, spořte právě na ty horší časy. A teď se dozvídáme, že vlastně ty peníze nebudou v rámci nebo díky inflaci a poklesu hodnoty té měny, takže to si člověk nevybere opravdu. Pak si uvědomíme, že různí solární baroni třeba se na solární elektrárny anebo třeba i větrné elektrárny vyplácí státní příspěvek na podporované zdroje energie 27 miliard korun ročně. Myslíte, že se v rámci krizových opatření pozastaví vyplácení tohoto dotačního až tunelu, bych řekl? No já si myslím, že si to lobby, to jejich lobby, že si to prostě bude snažit ošéfovat za každou cenu. No a to je právě to, jak už jsme se bavili i z kraje, jestli bude mít Babiš odvahu nějakým způsobem přesně tyto věci řešit tak, aby z něho měl užitek nějak všichni ostatní lidé, aby tady tyhle ty dividendy nebo tady tu podporu různou nezískalo jen určité omezené množství lidí, kteří to samozřejmě zachrání, no ale jak ten zbytek dopadne na polu. No. Když si teď uvědomíme, že spousta lidí v České republice, nemám teda dispozici přesné číslo, ale mnoho lidí žije opravdu od výplaty k výplatě zaměstnanců i živnostníků z ruky do huby, jak se říká, tak si nedovedu představit, že by nemělo dojít k nějakým výrazným změnám v politicko-společenském uspořádání státu, že jo? Čili směrem k sociálnějšímu státu, možno až k socialistickému státu, a v takové té podobě ne, nikoliv neomarxistické, ale tomu klasickému sociálnímu státu, prostě, který podporuje ty lidi, co opravdu ty peníze nemají. Takže lidé budou masivně přicházet o zaměstnání, firmy budou krachovat, státní rozpočet bude bobtnat na Babišem deklarovaných 200 miliard korun, ale solární baroni se budou válet v miliardách a o svůj předlobovaný zisk nebo dotační výpalné ani v těchto nejtěžších dobách nepřijdou. To je velmi příjemné vědět. Takže ne všichni se budeme mít špatně. No, právě, ale... Zelená lobby bude kvést dál. Když to takhle řeknete, tak vás zase všichni nazvou, že jste komunista, jo, že vlastně
chcete znárodňovat, že oni si to zaslouží přece, protože teď oni šli do toho rizika, podnikali. Proč vy jste tehdy nepodnikal? No jste taky podnikat, tak byste z toho měl dividendy, anebo nějaké odměny, anebo nějaké, já nevím, dotace a tak dále. Rozumíte, oni budou takhle argumentovat a už takhle argumentují ti lidé. Všichni jsme měli přece stejné startovní podmínky. To jsou samozřejmě nesmysly, jo, tady tyhle ty pseudoargumenty, ale tyhle přijdou na řadu, připravme se na ně. No, tak dobře. Abyste ochránili ty svoje zisky, ty dividendy, jo? Argumenty samozřejmě přijít na řadu můžou, no a co? Jako já v tom nevidím nic, nic relevantního prostě. Nic, prostě ať si plácá kdekdo, co chce, prostě no. Jako, teď jsem ještě, jo, že ještě není jistý, že ty solární baroni opravdu si ty svoje dividendy udrží, prostě, jo, tady se nedá vyloučit. Minimálně zahraniční korporace a banky, ano, vládní zahraniční. No, právě. Ano, ještě jsem chtěl říct jednu věc, že prostě teď padnou veškerý ty úvahy o tom, že by se mělo ustupovat třeba od uhelné energetiky, od jaderné energetiky, prostě to je jasné, že tahle energetika pofrčí dál, prostě protože nemá alternativu. Ekošílenství, konec světa nastane, že ekoterorismus. Totiž před 10 lety jsme měli alespoň pár měsíců na přípravu v rámci té finanční krize, kterou jsme deklarovali před chvilkou. I když pravicové vlády se lhaly v těchto krizových letech, nejprve tu situaci podcenili, žádná krize nepřijde, pamatujeme si na výroky Miroslava Kalouska, pak ekonomiku výrazně přiškrtili, takže jsme si v České republice prošli unikátní dvojitou recesí. Myslíš, Vašku, že se bude ta hospodářská recese, která po koronaviru přijde, mnohem více lišit od té finanční krize před 10 lety? Pokud ano, tak v čem? Protože oni ty následky v podstatě budou asi ty též, a akorát teď to přišlo jako blesk z čistého nebe. Takže jsme na to nebyli připraveni, ale tehdy vlastně taky jsme měli jenom pár měsíců na to vůbec se s tím srovnat, že něco takového je, a nedokázali jsme si to ani představit. Je to skutečně tak, a já, když učím třeba makroekonomii, tak tvrdím, že když je hospodářská krize, tak vláda má dělat expanzivní politiku, to znamená zvyšovat transfery, vládní výdaje a tak dále. Uh-huh. To znamená neškrtit ekonomiku. Neškrtit, což přesně ale dělala Kalousková, nebo teda Nečasová vláda, kde byl Kalousek ministr financí, že když byla krize, tak naopak škrtili ekonomiku, což je přesně naopak, že jo. Naopak, když je konjunktura, tak má vláda prostě stahovat peníze z toho oběhu. Jednak teda, aby brzdila vznik příliš, jako aby se ekonomika příliš nepřehrála, což by potom vedlo zase k prasknutí té bubliny. No a jednak proto, aby si vytvářela ty rezervy na ty doby horší, že jo. No, to je ten biblický příběh s těmi 7 tučními a 7 houbenými lety. No a ty jsi se ptal, Vítku, jak to dopadne, jestli teda ta krize se bude lišit od té před 10 lety. No, v ekonomice se nic nedá předvídat, prostě úplně přesně. Že nějaká ekonomická krize bude se předvídat, dá, že bude trvat nějakou dobu, se dá předvídat, že po ní přijde konjunktura, se taky dá předvídat, a že teda bude třeba skutečně naléhavě třeba zachránit drobné, malé a střední podnikání. A mě spíš, Vašku, šlo o to, jestli to bude doba plná obviňování, nervózního obviňování a házení viny jednoho na druhého, anebo jestli to bude doba takových těch optimistických budovatelských zítřků, stejně jako třeba po druhé světové válce, jo? Potom, až koronavirus odezní. No, mně by se to líbilo, doba budovatelských, metaforicky samozřejmě, ne? Budovatelského nadšení, jako ta... To říkají starší lidi, že jo, co to zažili, že to byla krásná doba, že žili v takové euforii, v takovém nadšení a jezdili dobrovolně na brigády, že jo, a navazovali tam známosti, že jo, spousta manželství tam vzniklo, že to byla prostě doba obnovy, doba budování, doba prostě velkých perspektiv. No jo, ale ne, to tam neměli liptardy, jako my teď tady, jo. Ti do toho se budou snažit hodit vidle a budou je tam házet, jo. O tom absolutně nepochybuju. Ale tak jako tyhle ty lidi, no. No tak mají...
mají stále mají k dispozici takřka všechna média, včetně veřejnoprávní České televize. Bohužel, to má velkou roli. To torzo, to minimální procento má k dispozici veškerý mediální prostor. Přesně tak, a bude ho mít dál ho bude mít k dispozici. Na tom se nic znamená, že někteří lidé si s tím budou srovnávat, jak si hledání v zaměstnání, někteří jiní lidé si s tím budou srovnávat třeba snahou o zvyšování demografické křivky v české populace. Bych to také eufemisticky vyjádřil. Uvidíme, co bude prospěšnější české společnosti, ale dnes se třeba o tom hodně mluví, jak se Vašku schválí ke schválenému kratšímu pracovnímu poměru, takzvanému Kurzarbeiteru z roku 2015. Myslíš, že to má smysl v této době? Zkrácený pracovní poměr, no určitě. Pořád je lepší nějaký pracovní poměr než nezaměstnanost. Že? Čili jako já jsem všema 10 pro, jo, aby kdo chce pracovat na částečný úvazek, aby měl tu možnost pracovat na částečný úvazek, aby se maximálně třeba umožňovala práce z domova, pokud není nezbytná přítomnost toho pracovníka na určitém místě, na tom pracovišti nebo někde jinde, že jo. Čili to jsem pro, no pořád je lepší, aby byl Kurzarbeit, než aby byla prostě nezaměstnanost a co člověk musel žebrat o podporu a pak třeba o sociální dávky nebo dávky v hmotné nouzi a tak dále. Čili já jsem pro, no a, jo, čili a tohleto ano. A ještě bych maximálně uvolnil pravidla a podmínky pro živnostníky, jo, čili přestal bych je dusit EET tímhletím prostě, jo, protože to je to, co je dusí, co jim škrtí teda to jejich podnikání, že jo, ale teď je třeba jim to maximálně umožnit přežít, uživit se i za cenu, že ta ekonomika je, jak se říká v ekonomii, máme bílou, šedou a černou ekonomiku, že jo, takže i za cenu, že ta ekonomika nebude úplně bílá, že bude trošku došedá, ale pořád je lepší, aby byla ta ekonomika trošku došedá, než aby ty lidi začali ze zoufalství přecházet do černé ekonomiky. To je určitě lepší, nějaké mírnější porušení zákona, než to tvrdé a vést třeba i ke kriminalizaci lidí, kteří nemají žádné prostředky k tomu, aby mohli uživit sebe nebo svou rodinu. Ministr školství Robert Plaga z Hnutí ANO oznámil, že by se termíny maturitních zkoušek mohly posunout. Jaké je třeba na tom Vašku škola, ve které učíš ty? Zaběhli jste se už v určitém digitálním režimu každodenní výuky? Zaběhli a je to docela náročné teda, jo, není to skutečně jedna, která já třeba posílám studentům studijní materiály. Já jsem teda hodně s tou digitální výukou pracoval i předtím, takže jsem měl tu výhodu, že jsem na to byl připravený, že jsem vlastně digitální materiály, prezentace a tak dále, všechno měl připraveno, písemky v digitální podobě a tak dále, čili já to teď jako využívám, no ale jako spousta studentů třeba se na mě obrací, jednak teda musím, ne teda ze všech, jako většina jich je dobrých odpovědných, ale jsou taky studenti, ze kterých musím vysloveně lámat ty domácí úkoly, no a taky spousta studentů třeba by potřeboval ten osobní kontakt, nerozumí třeba tomu, co je v té prezentaci, potřeba osobní vysvětlení, tak tam trošku problém je, ale jinak samozřejmě ta práce frčí, ta práce odsejpá. A jako zavede to skutečně ten pracovní den? Míšo, co tvůj syn, který je vedle v pokoji, já ho prásknu, takový technik, amatérský technik s počítačem, tak on taky naběhl na takový systém. Ano, samozřejmě syn letos má maturovat, takže jeho se to týká, tady ten problém přímo. Už teď v dubnu měli psat nějaké ty maturitní písemné zkoušky, měl jít na přijímací zkoušky na vysokou školu a tak dále, to je samozřejmě všechno odsunuté, nevědí na kdy, jestli vůbec to bude v červnu, nebo dokonce až v září. Nevědí, jako dost ty studenty znejisťuje, učí se, ano, můžu teda jako říct, že skutečně se učí poctivě, paní učitelka jim také posílá nějaké ty testy, samozřejmě plnohodnotnou výuku to nemůže nahradit, ale no, jsou uvedeni do nejistoty. Nemají to teďkom jednoduchý, tady ti studenti, co mají letos maturovat, a vůbec jim to teda nezávidím. Jo, vůbec. Ono to klidu to nepřidá. Budou mít naprosto pokažené léto, protože oni vlastně budou mít ty maturitní zkoušky posunuté třeba na červenec, na srpen. To vůbec není nic dobrého. No, nebo dokonce na září. No, už se mluví i o tom buď v červnu, anebo dokonce přijde až v září. No, takže nedá se nic dělat, no, tak musí to zvládnout i takto. No. Uvidíme, jak to bude postupovat dál. Poslední taková zpráva. Jediným kontinentem,
místem, do kterého se nákaza koronaviru nerozšířila, je Antarktida. V průběhu roku tam bývá přes 1000 vědců z různých zemí světa, touto dobou je v oblasti víc než 100 lidí. Nikdo z nich zatím nevykazuje žádné příznaky koronaviru. Tak to tak vypadá, že na dovolenou budeme jezdit maximálně do Antarktidy, jak jsme se to bavili, že nikam se nebude cestovat. Jo. No tak ono by, já jsem zase taková zajímavostka spíš jenom, jo, teď jsem zrovna nedávno četl, že v Antarktidě mají léto, my máme zimu v Antarktidě, mají léto, a že běžně v zimě v Antarktidě je tak minus 80 a v létě je tak minus 30, minus 20, a teď jsem si přečetl, že tam měli až 20 stupňová tepla, jo, čili že tam to léto přišlo vlastně téměř v plné parádě. No a zlé, takže jim přijde koronavirus potom, s těma turistama se jim tam dostane, takže poslední kontinent bude taky zahlcen. Tak uvidíme. Každopádně budeme šetřit, abychom na tu Antarktidu měli. Závěrem dnešního vysílání si položme základní tady otázku. Potřebujeme takovou Evropskou unii, která nás bude stále za co si peskovat, mentorovat, buzerovat, velkopansky poučovat, ustavičně nám co si vytýkat. Potřebujeme takovou instituci, nezvládneme tohle všechno náhodou, tak to my sami. Potravinová soběstačnost je pro nás mnohem důležitější než žvásty a nařízení z Bruselu, protože těch se skutečně nenajíme. Tak abychom se dobře najedli, abychom měli stále ty plné nákupní košíky převyšující naše obavy z nákazy koronaviru, protože přece jenom to je prý důležitější, chléb a hry. Je jedno, jestli ten chléb bude krájený nebo nekrájený, jestli se ten chléb bude lámat, tak se můžeme skoro rozkrájet, abychom se ochránili před nebezpečím nákazy koronaviru. Dávejme na sebe pozor a buďme všichni velmi opatrní. Publicistka a blogerka Míša Julišová byla naším hostem. Míšo, moc děkuji a měj se krásně a drž se. Taky děkuji, mějte se a hodně zdraví přeju všem. A ekonom inženýr Václav Janoušek byl naším druhým hostem. Vašku, taky moc děkuji, měj se krásně. A taky Vítku a Míšo, oba vás pozdravuju a mějte se krásně. No však my jsme v kontaktu i mimo. Já myslím, že dnešní povídání bylo velmi příjemné, velmi povzbuzující pro mnoho z nás. Doufám, že se vám líbilo. Každopádně, pokud chcete navštívit naší stránku Svobodného vysílače, můžete tak učinit stejně tak, jako se vypravit na náš YouTubeový kanál Studio Tapin Radio, youtube.com/c/radio.studiotapinradio. Tady prosím sdílejte tento pořád, stejně tak jako klikněte vpravo nahoře na obrazovce na tlačítko odebírat, abyste odebírali tento kanál, nezmeškali jste tak další z pořadů Svobodného vysílače. Věnujeme se koronaviru, měli jsme tu Čechy, kteří žijí v Kanadě, v Itálii, ve Velké Británii, ve Španělsku a chystáme i další vyprávění, speciální pořady, programy ohledně koronaviru a nejenom o něm. Uvítáme tu třeba Janu Lorencovou, která nám bude vyprávět o LTO, o 90. letech lehkých topných olejích, o této kauze a další. Zůstaňte tady s námi, od mikrofonu vás zdraví Vítek, já vám děkuju za dnešní poslech, mějte se krásně a příště se s vámi opět těším na slyšenou. Hezký večer. Hezký večer. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.